Mňau Alidexi. Mňau. Mňau Klaudy. Mňau. Mňau Oskare. Mňau. Upálený čarodějnice jako i dvě. Kdo známe? Kdy z Šulinska. Já jsem ten, kdy jsem to. Vyhlásíme i kecáš pravdu. No a jak jste na tom vy? Vy jste pařili víc nebo míň? Tady my se bavíme s tím, s Viktokem, jestli pařil hodně, on tvrdí, že málo, já říkám, že víc než je zdravo, ale já jsem vlastně pařil docela hodně. Jak jste na tom vy? Každopádně, tohle to je Jubcast, takový trochu jiný pořad o deskových hrách, kdybyste to ještě nepoznali. Každopádně, co to mělo znamenat? Tohle? Trošku jiný. Trošku jiný. Tak se trošku jiný. Trošku jako hodně. Každopádně podle jmen na chatu, kde tam vidím spoustu starých známých, tak bych řekl, že vy asi víte. Tak, všechny, který jsou buď naživo, nebo na temno, tak zdravíme. Na chatu je Jakub Jofner, a to je Jofner, je lepší, to je víc cool prostě. Martin, Jirka, Ondra, zdravíme. Viktor neumí psát, ty jo. U i to bude, ty. Ty máš českou klávesnici. Jo. Tak, druhý Ondřej, Hoterga, Tadeáš se přišel podívat, koukej makat, smrade. Myšák, Seva, Davida, zdravíme, Pizina taky, Gandalfa, našeho věrného advisera ohledně století, Akulu, Sevu a... Děkujeme Sevovi, souhlasím s ním, má pravdu, že tohle je nejlepší pořad o deskových hrách. Minimálně v tenhle moment a v pátek. Přesně tak. Jak přesně tak, vole, ty máš říct, ne, ty každý den, kdyby byl Jubcast, každý, no ty vole, to si nedovedu představit. Tak jo, jak začneme? Začneme asi novinkama. Jo, dobře, tak jo. A to je docela dobrý, my to většinou teďko neděláme a musím říct, že vlastně jako to, že vlastně jako jsem si říkal, že by to bylo dobrý. Hele, co pokud bych začal tímhle, to je možná taký, jenom takový drobný info. Určitě. Zítra Lama Festík, tak jsem zvědav, kolik vlastně lidí dorazí, protože vidět, že na Jubcordu prostě my všichni radši paříme, než aby jsme se moc vykecávali. takže jsem zvědavý, kdo zítra dorazí, že tam nebudeme sami. Každopádně má se stavět i Vláďa Suchý s Katkou Suchou a mají přivést prototyp teďko letošní hry, kterou chystají, takže si budete moc vyzkoušet, kdo dorazíte. No to je super, tě, že píšete, že nemůžete. Mě zajímá, kdo přijde. Tak. Třeba tam budeme sami s Kunim. No, tak. Zatím to tak vypadá. Zatím to tak vypadá. Další zpráva je tady trolí palec. Já nevím, jestli to bude krátký nebo dlouhý. Každopádně minulý týden jsme to informovali, že jsou nominace a mě zaskočilo, že to trvá vlastně jenom týden. Vlastně no, nominace. Bylo to hrozně rychlý. No. Taky ti to přišlo. Já jsem jako nominoval a už hnedka byla jako finále. Já jsem, tak Ondra přijde, super. Já jsem nenominoval, protože většinou nenominuju, pať jsem línej to vybírat. Co jsi nominoval? Já jsem si řekl, že jako bych asi měl, když mám tu možnost. Co jsi nominoval? No, tak tam je asi 50 kategorií. Na hru roku jsem nominoval Cthulhu jsem tam dal jsem tam Válku o prsten. To jsem si mohl myslet. To si dal i do dvojkovek, ne? Jo. Ještě nějakou třetí věc, a to myslím, že byla ta nejdůležitější, ale asi jsem jí zapomněl. Tak třeba tady. Já ji vzpomenu. Třeba tady bude, no. Každopádně... Jo, out. Out jsem tam dal. Out, pustý. Každopádně teďko už probíhá finále. A finále... je do, nevím kdy. Víš, do kdy je? Netuším. Do 9.3., takže na finále relativně máte dost času. Koukal jsi na to? Už jsi hlasoval? Jo. Já jsem teda hlasoval. Já taky. A
Jsou tam jako pěkný věci. Já teďko přemýšlím, co jsem... No tady jsem dával Heat, to je jako jasný. A pak jsem... Pak vím, že jsem přemýšlel nad King Hillem a nad Messinou. A ne, nevím, co jsem nakonec dal. Oni se tam dali dávat, myslím, jenom dvě, ne? Asi se vždycky hlasuje dva body a dva jeden body a jeden a jeden. Fakt? Hmm. Doktor, myslím, jsem... To budu to muset se tam ještě vrátit a možná přidat další body, jako. Tak to... Tyba, Viktok nominoval, protože mohl, ale vyřídit si voličský průkaz byl línej. Tak tohle je důležitější pro jeho život, já chápu. Je tam něco, co tě třeba zaskočilo? Nebo? Ano. Zaskočili mě kartografové jako party hra, respektive kartografové hrdinové. No, úplně se s tím jako... Já vím, že to nějak... On to vyhrál, ne? To asi před dvěma lety to vyhrálo party hru. No. Já tomu moc nerozumím. A třeba věc tam není v party hrách. Já tomu taky nerozumím. Ale já tam nerozumím jako spoustě her. No jasný, třeba že vyřadili Vinohrad z rodinných her a nechali tam Mini Express, což teda není moje myšlenka, to je od Oscara z Discordu, ale taky jako mě to trochu zaráží. Od Oscara z Discordu. No, to bylo asi na jiném Discordu. Už se to slejvá dohromady v Discordu, já jsem asi ve čtyřech. No. Ne, já myslím, že si Oscar má ještě svůj vlastní Discord, jo. Takový okult, kult Oscara, víš. Jako to je skvělý nápad, aspoň místnost by mohl dostat. No, na to, jak teďko nehraje nový hry a nechodí sem, tak nevím, jestli si to proto, zaslouží. No právě proto. A ještě nějaká. Jo, ale je pravda, že u party her jsem se, a vám ta kategorie, my jsme se to o tom zrovna nedávno nějak bavili, ne? Že to je vlastně fakt jako bizarní kategorie, co to jako je party hra a pro každýho je to fakt něco tak, jakože to je tak strašně rozdílný, že. A jsou to jako třeba, jak mi přijde skvělý scout, tak teda jako scouta bych teda jak jako party hru v životě neoznačil. Přesně, a je ještě vítejte na měsíci jako party hra. Což no, to je jako podobný úplně... jako ten. A to je docela vlastně počítací. No, to je v podstatě jako Evropka sudoku. No, to je jako, no jasně, to je brutálně počítací věc, že jo. Ještě k tomu kampaňová, jako. To... Jako tady myslím, že jsem dával, přesto jsem tu českou verzi nehrál, jak jsem tam myslím dával Krotitele Kobek, protože to je podle mě jako pár. To je fajnovka. Jsem si ji pořídil. A asi Shit Happens jsem tam, myslím, ještě taky dával. Já jsem to dal Chlupatým zabijákům. Toulavým věžím. A myslím, že těm Krotitelům Kobek ještě. Tak já se k tomu, ještě jsi mi to řekl, já se k tomu budu se vrátit. Já jsem fakt tam myslel, že já nevím, jak jsem to přehlídl. Nebo jsem tam dával. Možná, že jsem to dal víc hrám, já nevím. No, kooperativní hra ta byla jasná, to jsem teďko jsem se vrátil k tomu, k Arkham Hororu, k Arkham hře, takže. To byla jistota, že jo, tak to asi u nikoho, kdo viděl video z tohohle toho týdne, nikoho nepřekvapí. Jsi měl dát spíš jako solovku, ne? To jsem dal taky. Ne, ba ne, možná kecám, člověče, možná, že kooperativní jsem to nedal, protože vlastně kooperativně moc zahranou nemám. Právě. Já jsem to dal, člověče, jo, to máš pravdu, já jsem to dal, tady jsem dal věc. Což pro mě není úplně kooperativní hra teda. Ne? No, jako... Já jsem nad tím moc nepřemýšlel, mi to přišlo, že to je dobrá hra, nejlepší super. Hra tady z toho seznamu vlastně. Jako, no, asi jo. Marvel United jsem dal, určitě. Dal jsem i Cthulhu. Já a tu poslední, nevím, možná nevím, jsem to dal tý věci, jenom jako, aby dostala hlas. Nebo Duchu Mostrova, teď nevím. Tak pro dva, tak to je jasný, to jsem dal těm tý válce o prsten. Tak to já jsem dal 100% King Hillu, to, tam jsem si jako 100% jistý, protože to je podle mě fakt skvělá novinka. Pak jsem to dal... Ty za bohové Egypta, to je trochu bizarní. Jako... Já to mám nahraný nejvíc ve dvou. Fakt? Takže bych úplně neřekl, že to je takový bizár, ale rozhodně bych to neřadil do téhle kategorie, protože ve dvou je to asi jako nejhorší. Což neznamená, že to je špatný, ale funguje to ve dvou, když jako i vyloženě si rozložíte ten scénář pro ty dva hráče. Ale rozhodně bych to neřadil jako hru pro dva vyloženě. Ne.
No já jsem u dvojkovky váhal mezi Odhodlaný a Splendor Duel, ale nevím, jak jsem to tam nakonec rozdělal. Jo, Splendor jsem nehrál, takže to jsem nějak netol. Ale dal jsem to té válce, dal jsem to, možná jsem to dal Arše, protože to je zase naopak bych řekl ve dvou nejlepší. Podobně třeba jako ty Merchants, tam je podobný efekt toho, že prostě pak už je to moc dlouhý a strašný. A dal jsem to třístovce ještě, tu jsem taky hrál hodně. Já jsem teda dost her tady nehrál, jako z toho, tady je hodně, já jsem fakt jako minimálně, z tohohle toho jsem fakt snad půlku her nehrál, anebo pokud tak úplně minimalisticky, že to nejsem schopný prostě nějak moc posoudit. No. Tady vím, že u hry pro jednoho jsem hlasoval jenom pro jednu hru. A to je ten Arkham. Protože všechno ostatní nejsou asi hry, které mám potřebu hrát v jednu. Já jsem dělal Comanchery, když jsem ji nehrál. Jenom jako tak jako... To je hype. To je hype právě, z principu. Já ji ještě nehrál. A dal jsem to možná ještě něčemu. No, píše Pepa, že letos nehlasoval, protože zjistil, že z těch her skoro nic nehrál. Jako to je, jako u toho pro jednoho je to fakt pro mě naprd, protože tady opravdu, jako mě by možná asi bavila ještě to Cthulhu, ale asi to Cthulhu mě taky nelákalo si to zahrát jako solo. Ne, to podle mě solo prostě nemá ten šmrnc jako. Duchové ostrova super, ale taky... Těm jsem to dal. Jako ale, tak já je hrál jako asi jednou nebo dvakrát, no, ale prostě mě to nebaví v jednom. To jsou prostě víc eurovky. Jo, jasně. Já prostě, fakt tu není nic, co bych jako, já jsem k tomu přistupil zodpovědně z toho hlediska, že jsem říkal, budu hlasovat jenom fakt pro hry, které jsou jako moje, ne protože si myslím, že jsou objektivně jako dobrý, nebo to je to hlasování jako plepsu, prostě, no, tak budu taky plepsovej. A prostě žádný, co se o tom říká, prostě buď to hrajou, nebo to nehrajou. A tady z toho fakt hrajou jenom Arkham prostě. Já jsem paradoxně i přes můj antisolohráčský postoj jsem hrál Duchy ostrova v solu, sice jednou, ale říkal jsem si, že to je jedna jako z těch mála her, co jsem kdy zkoušel solo, která mě fakt bavila a vrátil bych se k ní. A to je Frostpunk tě láká? Ne. Protože kdyby tam nebyl ten, to mi nevadí, kdyby tam nebyl ten prvek jakoby těch příběhů nebo těch událostí, čtení. Tak mě to jako, já to potřebuji prožívat s někým, jinak mě to nebere moc. Jasně. Jako rozšíření tam to šlo trošku mimo mě, protože je tam spousta věcí, které. Já jsem to dal tady Duně Imperium, která prostě díky tomu rozšíření jsem vlastně se k tomu vrátil, pak předtím se nebyl vůbec ochotný to hrát. A pak jsem to dal teře Incognitě, kterou jsme pak i docela koupili. Ale fakt to budu muset projít opravdu mi mate, že tam fakt šlo dávat víc hrám. Já jsem to dal Arnaku, který si myslím, že je fakt jako dost dobrý rozšíření. Jo, to mě teda moc nezaujalo. Pro mě to vyřešilo spousta věcí v té hře, které mi na té hře vadily, i přesto, že to hru miluju, jako, to je jako pro nás je úplně parádní. A dal jsem to On Mars Alien Invasion, protože jsem ho dokonce i měl možnost hrát. A, bylo, a přijde mi, že to tu hru fakt jako hodně rozšířuje. A z cizojazyčných her, tak tam... Ty tady jsem přehlí Crossing Oceans, tyjo, to tam musím dát, ty blá, to jsem blbej, to jsem si nevšiml. Tam jsem to dal ISS Vanguard, no, protože jsem, to byla jediná věc. A jsem ještě přenešel o té válce v Říši divů, ale jako pak jsem jí to nedal, protože jsem si říkal, jako jo, je to dobrý, ale pro mě to není jako někde, jako, že si to rád zahraju, je to hra, kterou si rád zahraju, ale no, jasný. Že bych třeba to chtěl mít, nebo tak. A Crossing Oceans, to tam musím ještě dát. Jsem to dal Massive Darkness. Wonderlands War jsem to dal, myslím, že možná ani ne, teď nevím. Protože jsem si řekl, že jako je česky, tak pro to hlasovat nemusím. A určitě... Ty, a Carnegie, to jsem taky přehl. Určitě jsem to dal Oathsworn, který jsem si měl možnost vyzkoušet a fakt to bylo jako brutálně dobrý. A to poslední, buď jsem to dal tý Alence, anebo možná
Vanguardu. Hmm. Asi tam jsme hráli spolu ty Praze. Jo. Já jsem mu pak hrál několikrát. Jo, ty jsi hrál vlastně. S Mikrojelenem. Hmm. Tak jo, tak to je jenom takový, takový, dneska to bude asi jaký čele, nejsem úplně. Nemám úplně dobitý baterky dneska. Tak jo, tak to, to jsme si tak jako... To byl trolý palec. Trolý palec, no. Novinky asi můžeme projet. Tady takhle to zmáčkneš, jak to? No, já jsem na to minulé koukal, že to je fakt skvělý. Já ti pak ukážu, jak to vypadá v tom editor. Bartek, si musíš se naučit nový věci, ale už jsi starý. To jsi příklad ze mě, ale z jinocha, tyhle. Tak jo, tak novinky. Albíci konečně je skladem duo. Tady, tady by se hodilo Tlamovské konečně skladem. Protože jsme o něm informovali asi třikrát a po každý to ještě nebylo. Ale to je asi tak všechno. Prostě dokud se nám to nedostane do ruky, tak já netuším, co to přesně má být. Duos. Tadyhle to... Duos, přesně. Duos. Matovej duos. Matovej duos. Karak Deluxe set, který obsahuje dvě custom kosky a kovovou minci prokletí. Pro většinu asi lidí, co se na nás normálně dívají, se pak, my jsme blbí, jako, já se pak ještě vrátím k chatu, já se omlouvám, ale asi pro spoustu lidí, kteří na nás se koukají, tak třeba je to úsměvný, že kupovat si nějaký Deluxe set pro karak, ale já jsem nad tím přemýšlel, že je to fakt obdivuhodný počin, to, co se povedlo Albi s karakem. A docela jim to fakt přeju, protože prostě oni vybudovali značku, která má prostě už tady funguje několik let. Povedlo se jim, a ještě jako fascinující, že prostě vybudovali opravdu značku na malé hře. Je to možná tím, že prostě asi tyhle ty hry se budujou snáš, jako ty masmarketovky, jako se to před lety povedlo prostě dostihům a sázkám a jiným hrám tohohle typu, ale jako prostě to ono, jako přijde mi to docela fajn a tohle ten Deluxe set je jenom vidět, že prostě zatím stojí pořád jako lidi, kteří hrajou a sledují tu moderní scénu, že k tomu vydávají věci a i ta hra nějak vypadá. Není to prostě taky ten hnusný mass market, kde jsou ty komponenty šitový a naopak k tomu vydávají prostě pěkný věci, figurky, miniatury. To je set barviček vlastně, ne? Takže myslím si, že je to jako dost zasloužený a pak jim to přeju. A prostě jako entry level deskovka pro malé děti, mě to přijde prostě fakt super. Pro spoustu nehráčů to může být dobrý vstup a asi určitě i byl do deskoherního světa. Takže... Jsem dokonce zvědavý na tu dvojku, co letos má být. Tam už má jako být letos. Slibujou, jo, já jsem teďka viděl nějaký ediční plán oby, nebo co má být ke konci roku pravděpodobně. A mají tam být hexy, myslím, že by se to mělo víc podobat jako Kronikám Avelu. Jasně. To jsem tak nějak pochopil. Což je dobrý krok určitě, si myslím, protože Avel je jako výborný. Omlouvám se klukům z chatu, který ještě tady reagovali na trolý palec. Prostě, jako sice jsem mladý jinoch, ale udržet pozornost na víc než dvou místech mě pořád dělá problém. Buď budou timestampy nebo chat. Jo. Joffner píše, Imperium a Konec věků jsou v solo super, neříkám, že nejsou lepší ve víc lidech. To možná by znělo jako jinak, než jsem to myslel. Tam jsem to nemyslel tak, že ty hry, co tam byly, že by byly špatný v solo. Ale možná Joffner nereaguje jako na mě, jo, ale jenom... Že to typově nejsou hry, které já prostě hraju. Je docela překvapivý, že mě vlastně baví ten Arkham, který je jako hodně systémový, ale
Ale mě u toho Arkhamu jako, kdyby to byl jenom ten systém, což je právě třeba případ Imperia nebo konce věku, tak já bych ani ten Arkham nehrál. Hmm. U mě je to ta kombinace toho příběhu, toho, těch scénářů, toho, že prostě nejde, často nejde jenom vždycky o nějakýho bose, ale prostě o to, že tam v tom scénáři mám něčeho dosáhnout a někdy to může být i nebojový a tak. Nebo ty monstra jsou prostě jenom ta překážka k dosažení toho cíle. Ne, já reagoval spíše obecně za sebe, ale já hraju solo docela dost. Jo, určitě Imperium, konec věků, to spousta lidí v solo chválila, takže souhlasím. Tak, Ondra, mě jako duchové ostrova, tak Arkham LCG baví mnohem víc ve dvou. Asi tak jako všechny hry na světě, ale to je jedno. Pozor, zase dostaneme na dánu, že utlačujeme solo hráče. Jo, já ty jako duchové ostrovy určitě, protože to je jako počítací hra. Ale třeba ten Arkham, já nevím, já bych se ho strašně, já bych se ho vlastně teďko chtěl zahrát jako ve dvou. Ale je fakt, že já jsem třeba s tím Arkhamem to udělal teďko tak, že ho mám hozený, že ho nevydávám tady, jakože si nedělám ten čas a tak. Já prostě přijedu domů a vyfláknu ho na stůl, nevydávám počítač, dám si ho prostě na stůl, nemám tam moc místa a prostě si ho zahraju a můžu to otočit hodněkrát. No. Pepa píše, oni, ty solo hráči se utlačí tak snadno, když jsou sami. No, pokud někdy se dostanete do naší společnosti, tak zjistíte, že na tom vůbec nezáleží, že my jsme schopni utlačovat jakkoliv velkou skupinu hráčů a lidí. Viktor to může potvrdit. Ano, nehledě na věk, na cokoliv. Přesně. No, klidně to i řekni, nehledě na věk a pohlaví. Jako. Je napováženo, jestli se jedná o diskriminaci, když už nediskriminuješ konkrétní skupinu lidí, ale všechny. To je prostě to je ultimátní utlačovací skill, chápeš? Zdravíme Kateřinu. Tak zdravíme. Frostpunk Timber City Expansion. My dneska o Frostpunku budeme mluvit, ale a Albi měl na Facebooku samozřejmě informaci, že mají naskladněný vedle samotné hry i jako různé dodatky, jako miniatury. Ale já jsem nevěděl, že, nebo jsem to už zapomněl, že mají, že pokud nechcete plasty, tak mají k dispozici set budov dřevěných, prostě printěných. A to docela to vypadá sympaticky. Levní to není, je to jenom o kilo levnější než plastové miniatury, takže je to spíš o preferencích. Ale zase vám to sedí k tomu, co je ve hře, protože třeba stromečky nepotřebujete kupovat, protože ty už ve hře jsou dřevěný. Jo? Suroviny jsou ve hře dřevěný, takže opravdu vám stačí tohle, pokud si to chcete doplnit. Tak, ale k Frostpunku se pak ještě vrátíme. Tak to je všechno z toho, z Albíku. A tohle nechám, prosím tě, tobě. Tak, Fox in the Box vydali video unboxing Legend dávno země, což a ty jsi z toho má úplně, být úplně letos, letos absolutní strop. Ne, hrozně se na to těším, jako fakt. Hrozně se mi líbí ta kombinace té eurovky s Ameritrashem, prostě to, jak to vypadá na stole. Ty treje perfektní, úplně jsem z toho hotový. Zvukový podstavce pod figurky. Což je zvukový? Zvukový podstavce pod figurky v deluxe verzi. Říkejte si, co chcete, ale je to fakt cool. Co to je zvukový podstavce? No tak když na to zmáčkneš, tak ono to vydá zvuk. Nasadíš na figurku, položíš to na stůl a ono to zhře. Jo, to prodávají v pompu takový chýdle různý jako vychytávky a vylepšení deskových her, můžeš zaběhnout a koupit si tam třeba zvuk tahacího kačera a
Velká paráda. Chceš ještě něco říct tomu těm legendám? O co jde? Jako, jaký typ hry od toho máme čekat? Je to primárně worker placement eurovka. Jinak děkujem Tomovi za support. Jo. Super. Pecka. Takhle se to dělá na Twitchi nebo na TikToku. No, oni většinou za určitou částku mají nějaký úkol vždycky. Třeba za 700, jak si sundají tričko a tak. Tak dělej, sundaj si tričko. To by lidi spíš platili, abych se nám dal. Dělej, sundaj si. No, takže Worker Placement Eurovka, která má ameritrashový prvky, co se týče hlavně soubojů a prozkoumávání dungeonu, víceméně takový, a kombinovaný s takovou budovatelskou Worker Placement Eurovkou. Já se jako určitě, jo, já se na to chci našetřit. Kolik stojí ta deluxe verze? Neví se přesně cena, standard okolo 2,5. Deluxe, a respektive ta úplně to nejvyšší, jako protože tam máš vlastně standard, tomu si můžeš koupit krabičku Deluxe, tomu si můžeš koupit ještě další krabičku, to je nějaká kolektorka, tam jsou jako všechny ty zvukový podstavce, další set figurek, nějaký kovový věci, Deluxe suroviny a tak dále. To bude tak za 5. Takže si myslím, že to bude tak 4. 4,5. Tak nějak, jako. A já se snažím teda o té hře zjišťovat ne úplně podrobnosti, protože si to chci pak zjistit sám, až to rozbalím. Tak to je fajn, že to budeš mít, že to nemusím schánět. Tak, takže to je novinka od Foxíku. Tak, potom tu máme novinku malou od Mindoku a to je drobné rozšíření Citadela Metropole, který obsahuje 14 karet budov, prostě se special efektama, dá se to kombinovat jak s tím, jak s původní hrou, tak i s deluxe verzí. A je to tak prostě. A v prodeji má být 1. března. To znamená, ona to vlastně není novinka, ale já jsem se teď uvědomil. Už se to plete, oni jak to píšou ty firmy. Proč to tam nemůžou dát na ten Facebook prostě, oznamujeme novinku a pak až to je v prodeji. Proč to tam musí dávat 5x? Prostě? Marketing. Asi jo. Ale kdo si to bude? Hele, já třeba normálně jsem si nemohl za boha vzpomenout u jedné hry, co tady máme. Jestli prostě jsme o ní minulý týden mluvili, nebo ne. Jak se mi to všechno míchá, že to hrajou, vysvětluju a tak dále. Juk.cz / hry. No jo, jenže tam ten minulý díl nebyl popsaný, že jo. To musí proto jsem ho dneska popisoval, abych zjistil, jestli to tam bylo, nebo ne. Tak, Rex hry. Poslední týdny asi jste zaznamenali spoustu informací o palírně, ale už ji rozesílají do obchodu, takže pokud si přejete hru, která je vážně nevážná o pálení chlastu v různých podobách, tak palírna. A není to vůbec žádný drobeček, je to docela prý větší hra. Jo. Jako něco ve smyslu... Jako herně nebo velikostí. Jako velikostí. Jo. Co ve smyslu, jako ne divokraje, ale že to je jako větší krabice, není to úplně jako maličkost. Tlama naskladnila hru, o které jsme tady se už taky zmiňovali, a to je Dead by Daylight. Tady asi není potřeba to nějak řešit, protože to za chvilku otevřeme a ukážeme. Máme exkluzivní pohled a zdravíme Majdu. To je tvoje Majda? Yeah. Čau Majdo, nazdar! Jsem na něj dneska zatím hodnej, ale přitvrdím, protože seš tady, aby se mohla litovat a opečovávat. Tak. A poslední věc, kterou tady mám, co se týče českých novinek, tak je taky od Tlamy. A to je, že jsou spuštěný předobjednávky na Svět divů, Pohodlí a Úpadek. My se tady o Světu divů moc nezmiňujeme, protože to není hra, kterou prostě bychom hráli, ale myslím si, že spoustu lidí tu hru má rádo a určitě to je pro ně dobrá
zpráva, že to k tomu vyjde expanze. Ty jsi to hrál? Vůbec. Ne, World of Wonders. Zaznamenal, že to existuje, ale vůbec mě to nezaujalo. Aha, tak to jo. A to jsme ho ještě neznali v té době, takže to není naše chyba. Přesně tak. On se zkazil sám. Hmm. Tak to je z novinek všechno. Mám tady jenom opravdu krátký oznámení z Kickstarteru, na který jsem narazil, a to je, že se načítá obrazovka a informace o Kykládách legendární edici, což není jenom nějak seskládaný základ a prostě expanze do nějakého nesmyslného big boxu, i když to vypadá, že to bude velký. Je to vlastně, mají tam být nějaký i předělávky a update vlastně té původní hry. U nás kluci to mají docela rádi, především Oscar, myslím, že velký fanda Kyklád. A hra bude na Kickstarteru, jako sice jsem to procházel, ale teda úplně jsem tam nepostřeh, jestli už bylo oznámený, kdy to má být. Podle mě zatím ne, protože tady prostě si můžete dát notifikace, ale pokud vás to zajímá, tak si můžete dát follow na Kickstarteru anebo se subscribenout a je to tak. Když jsme u těch Kickstarterů, já mám jenom takovou zmínku. Nemáš, není to ve scénáři. Tak povídej. Když tam naťukáš An Age Contrived, jestli ti to něco říká. Dohromady? A-N. Mezera H. Jakože A-G. Tak speluješ to? Mezera. Mezera. A to, jo, N-H... Contrived, už to tam máš. Dole, N-H Contrived. Vejš. Ještě? Tak. Nevím, jestli na Geeku nebo na té oficiální stránce spíš, tam je to vidět toho víc. A už běží. Ještě neběží, začne 28. února. Mm-hmm. A promuju to jako milostný dopis všem eurovkám a že jako to má být nějaký produkčně nadupaný. A jak jsou, jsou na to tam nějaký, jo, na to na mě furt vyskakovalo reklamu na Facebook. Přesně tak. Jsou tam nějaký magnetický monumenty, nějaký mechanický hráčský desky a vypadá to docela pěkně, protože si brali inspiraci ze sajtu, z takových těch her, jako ještě nějaký další hry tam byly jako známý. A to je Eurovkam, to ty nehraje? To já hraju taky. Ne, to hraje. Ne. To tě zaujalo, jo? Zaujalo mě to, protože tam je pěkný video, kdy tam prostě v průběhu hry stavíš ty magnetický monumenty a mechanický board a takovýhle. Ty jsi tak prodejný. Já to hezky. Já jsem neříkal, že si to koupím. Samozřejmě to bude extrémně drahý. Ale... Že tě nachytají prostě na takovýhle jako... Já jsem jako konzument brutální. Aspoň vidíte prostě, jak máte brát hodnocení od Viktoka. Prostě není vůbec důležitý, jak se ta hra hraje, jestli je dobrá, ale hlavně, že je hezká. Prostě. No, tak jako se dozvíme dneska... Už jsem na něj dozlej, Majdo. Se dneska dozvíme, že to je přesně opak. U Dead by Daylight. Ale u Frostpunku ne. Tak jo, hele, asi já mám tady odškrtáno všechno, tak můžeme ještě na dotazy z Discordu, nebo dáme nějakou deskovku a pak to proložíme dotazem. Já bych klidně dal dotazy a pak... Aby už, se to nepřerušilo. A pak pojedem ty hry jedno za druhé, z toho prostě... Dobře. AK-64 nebo 46. Minigun. No jasně, dotazy z Discordu. AK-64. 47. Tu musím ten Discord ale otevřít, jako, aby jsme jo, si mohli ty fajn dotazy přečíst. Nemáš staženou desktopovou aplikaci? Mám, ale já bych musel mít další čudlík na snímání toho okna Discordu, takhle to jo, můžu jo. Všechno přes browser.
Ale jinak tady, a plus ještě mi to někdy krade USB porty z kamer. Jo, to je pravda. Tak. Tak co tady máme? Dotazy. No to máme třeba super ten, super obrázek. Jak se ti líbil můj poslední obrázek z Lomova? Dělala, udělala inteligence. Jo, je to tak. Moc krásný. Ale mně se líbí. Tady. Jo, je dobré. Tak, Zajíc se ptá, jestli už jsem si udělal timestep, aby to pak našel. A já mu odpovídám, je to tak, udělal jsem si timestep. Ale další mimo, dotaz. Mimo to má druhý dotaz. Máte ve svém wishlistu nějakou hru, kterou byste hodně chtěli, ale je dlouhodobě nedostupná, příliš drahá nebo s jinou podobnou překážkou? A naopak máte ve své sbírce nějaký takový klenot, případně nějakou obskuritu? Máš? Nemáš? Hele, já asi jediná hra, která by možná do téhle kategorie spadala, mě by zajímalo zkusit si Kingdom Dead. To mě nějak vždycky jako lákalo. Ale já si myslím, že ta hra by pro mě nebyla, protože mě prostě nebaví hry, boss fightový hry. Mm-hmm. Hry, kde prostě jako kvůli tomu neláká ani třeba Oathsworn a další hry, které mě na první dobrou třeba na Kickstarteru zaujaly nějaký prostě Vile Ascent, nebo jak se to jmenovalo. Prostě takový ty Monster Hunter hry, kde ale je z toho vytržený už jenom ten boss fight. A já mám pocit, že to, mě totiž na celém Kingdom Dead hrozně láká ten příběh, který mi i kámoš Mr. CS mi nějak vyprávil, o co tam běží. A vlastně jsem si to chtěl jenom zahrát, abych si zažil tu atmosféru té hry. No. Mm-hmm. Ale vlastně bych ji nechtěl. Nebo jako nemám to vůli vlastnit, jenom zahrát. V tom případě to není odpověď na otázku. Je, tak nebo jako příliš drahá, nebo s jinou podobnou překážkou. Jako ta drahost tam je i na překážku tomu, že prostě bych si to nekoupil ani na to vyzkoušení. No, stává strašně peněz. No a je něco, co bys si chtěl pořídit vyloženě? Asi ne, čoče. Jako já nějak poslední skutečná touha si něco pořídit byla ten Thunderbolt Apache Leader, kterýho jsem samozřejmě do té nehrál. A nic, no, fakt nic. Nemám žádnou hru, po které toužím. Jak jsem asi možná zmínil minule, teď vychází tak neuvěřitelné věci, že já jsem se strašně těšil na ISS Vanguard, který neuvěřitelným způsobem jako splnil, předčil moje očekávání. A jinak to, co to vychází tady, zcela vyplňuje mý touhy, jako třeba Bloodborne a to, že k tomu vychází expanze, nebo třeba i ty duchové ostrova mě potěšilo. Já nevím, prostě nějak teďko nemám potřeby, no. A hodně pro mě dobrý je ten Arkham LCG, no. To nějak jako no, se trefilo mi hodně do vyplnění nějaký díry, kterou jsem asi měl. Tak to bude krabice za krabicí za chvíli. Já jsem o tom zrovna přemýšlel, já jsem otvíral ten Dunwich. A samozřejmě už jsem měl cuky, co si jako pořídím dalšího, pak jsem si ale uvědomil, že to je fakt jako kravina. No. Že to je jenom, dokud nezahraju ten Dunwich, tak to je jenom prostě jenom taková ta, já nevím, jo, takový ten, to s tou, takhle, to není vlastně deskoherní věc, to bych si jenom jako, to je nákup jenom na přivodění krátkodobé, hezké emoce, něco podobného, jako když si člověk koupí nový telefon nebo tak. Já se snažím tohle moc nedělat, takže ne, zatím nekoupím a pokud tak maximálně jednu jako do foroty, ale je teda fakt, že já mám docela dobrý ospravedlnění, protože řešíme nějaký karetní věci teďko v práci
Takže já vlastně si můžu ospravedlnit, že se to kupuju kvůli tomu, abych jako se inspiroval jinde. Tak to je důležité. Co ty máš něco takového? Já takových věcí mám docela dost. Zaujíme každá druhá věc, ne to ne. A ty nehraješ ještě jak dlouho, no? No spoustu jasný. Věcí starších tě minulo, že jo? No. Já vždycky, určitě bych chtěl někdy Oathsworn, ale myslím si, že se k němu nikdy nedostanu už jen kvůli té ceně, protože prostě cena. Hrozně bych si přál Euty. Fakt? jako vážně. Ale tu asi taky nikdy jako nezískám. No, ta nová verze byla drahá jako prase. No, právě. Dostalo to, ne? 10 tisíc? No, tak nějak. Ten koupil. Asi jo. Takže Euty bych chtěl, jo. A to je zvlášť dobrý, jestli můžeš. Jo, jestli se neodstěhují z Plzně potom, tak si ji můžeš kdykoliv půjčit. Shodou okolností jsem si chtěl vždycky hrozně vyzkoušet Barcung. Mhm. Fakt, jo? No. No tak vidíš, tak musí se dostat. To je tak, jakou máš výhodu, že děláme, to je perfektní. Že děláme pro SFG. Jako. Proč tady sedím vlastně? pak jsem docela mě zaujal Aeon Trespass, teď je nějaká taky novinka, kickstarterovka, protože to je nějaký úplně brutálně dobrý, 9,4 na BGG a takovýhle věci. A z těch, co mám, tam byl součástí dotazů, jestli máme něco ve sbírce, na což si taky odpověděl mimochodem. Já jsem myslel, se k tomu vrátím, jakože nejdřív řekneme tohle. Tak klidně pokračuje. Jo, tak z těch, co bych chtěl... Ty bude mě buzer. To je hrozný. Já tady nemusím bejt. A popovej se říct, že nemusím. Majdou, on je na mě zlej. To ti nepomůže. Masako, on je na mě zlej. To ti taky nepomůže. To je taky pravda. Možná si ještě vzpomenu na něco. Se divím, že z kuchyně se neozvalo, ty na mě taky. Hele, je to taky, my máme fakt v kavenu, což jako beru trochu jako svoje hry, tak tam máme fakt hry za 20 let, takže tam určitě, no to... jako, tam jsou obskurních věcí, je tam jako spousta, stejně jako jsou tam docela unikátní věci. Pro spoustu lidí by to byla třeba zeměplocha, no. Ankh-Morpork, kterou ale nepovažuju za takový, jako my jsme se to o tom nedávno bavili, to je prostě jenom tím, že to lidi strašně chtějí a je to hrozně drahý, ale pro mě je to jenom dobrá hra, ale no, není to, mám jako pračet a rád, ale není to pro mě, jako že bych se cítil být nějak hrdým vlastníkem jako země plochy. Že až bude nejhůř, tak víš, co prodat. Jo, jo. Ale člověče takhle jako spatra. A třeba jsem rád, že jsem si nakonec nechal to kompletní to nemám ani náhodou, ale že mám poměrně jako dost krabic z Arkhamu dvojky, kterýho teda nemám odehráno moc, ale jako mám občas chuť se k tomu vracet, takže mám. Takže to jsou třeba taková jako pěkná věc ve sbírce. Asi Obscurita je Thunderstone první edice, který mám neskutečný množství a vlastně jsem to nikdy nehrál, kromě toho základu pořádně. A stejně to nikdy neprodám, to se to líbí. A to já nevím, půjče, máme tam na parátě nějaká fakt jako obskurní, ne? Jako tam určitě tam mám. Pro mě třeba obskurní je Dorn, který jsem nikdy nehrál. To ani neznám. No já ti to nenaučím. Přemýšlím, možná... Jo, třeba máme tam Mouseguard, který vyšel od Blackfire, taká ta partyovka, jak si strčíš do huby, takový ten... OK. To mi přijde hodně obskurní. Tak v chatu píše Pepa, že mám Nexus Ops se svítícíma figurkama, jedna z posledních kopií na trhu z Austrálie. Je fakt, že ty jsem si chtěl vždycky, nebo jsem o ní hodně slyšel, že Nexus Ops je dobrá hra, ale nikdy se kolem mě nevyskytnul nikdo, kdo by je měl.
Olný píše, Kingdom Death jsem právě po letech čekání rozhrál a je to naprosto úžasná věc, asi nejpříběhovější hra, co jsem kdy hrál. A to se orientuje hlavně na příběh. Hmm. Pepu odrazuju v Kingdom Death vyloženě odpuzující figurky. Já nějak nevím, si neuvědomu, že by byly odpuzující, ale já jsem to nikdy moc neskoumal. No, tam jsou nějaký velký, ne? Asi, no. Což rozhodně není odpuzující, ne? Jo, tam nějaký ten, ne. Mě na tom jako lákalo i ta bizárnost těch možností, že můžeš třeba tomu lvovi useknout koule a tak. Tak to ani nevím. No jo, to se hodně propíralo. Vašek mě takhle uchvátil od Swan, příběh jak víno. Jo, to říkal tady až taky, no, že příběh. Super. Jo. Jofner, no. Euty bych taky bral, ale nikdo neprodává. Já bych řekl, že prodává, ale když už tak... To jsou slušný rakety. Za masakr. Na masakr. Mně ten Olnimu ten výrazný styl u Kingdom Death vyhovuje, ale je potřeba to vidět komplexně spolu s grafikou karet a s obrázky v knize příběhů, nejen figurky. Vašek, to je Gandalf podle mě, on se přejmenoval, ale podle mě je to pořád Gandalf. Sil. Twilight Eclipse to si nechtěl. Ten jsem nechtěl, no, to je problém. Ale já ho taky nehrám. Jakub Dorn mám ve sbírce taky, dokonce i s rozšířením. Já nevím, jestli máme rozšíření. A jinak děkuji za odpověď, my děkujeme za dotaz. A Pepa KMD figurky jsou dost explicitní. Jo, jo, to myslím, že jo. No, z těch věcí, co mám, tak pro mě tady ten jako nějaký ten velký klenot je určitě Massive Darkness, protože k němu mám to kampaňový rozšíření, což je zásadní. A hrozně se těším, až si to někdy prostě s někým domluvíme a projedeme si to. Mm-hmm. A pro mě jsou klenoty asi Paxi, no. Pomenu obskurnosti. A ty mám taky, ale... Jo, tak jako... A to u mě nepatří asi do žádný z těchto kategorií. Já nevím, jestli to mám, člověče, tady asi... Máš tam emancipaci nahoře. A to není obskurní, já spíš přemýšlel, jestli to fakt nemám. A já jsem nějaký... Já mám jako nějaký obskurní věci, ale už jsem je ukladil do krabic, protože to prostě nehraju. No. Tak, další dotaz od Horise, nějaký update s merchem. Dodík nějak trošku se snaží válčit s naším logem, takže uvidíme, kam to postoupí. Pak snad něco spácháme, ale zatím nic konkrétního. Vlastně ty grafici, to je hrozná pakáž. Jsou líný a pomalý. Tak. Zadarmo. Já zadarmo. Co to by nikdo zadarmo, mi to nikdo neudělá. Tak. Hlavně by to bylo nevýchovný, že jo. Tyjo, prostě, já naopak říkám, nesmíš dělat zadarmo, jak se pak bude živit, za mnou nechoď. Tak a pak mu řeknu, že to ne, že má pro mě dělat zadarmo, to je blbost, ale nemůžeš jako nič fungovat. Tak, Píman, díky za Patreon videa, nemáš zač. A otázka, jak bylo chvíli v řešení velká sešlost někde tam u vás v západních Čechách, tak tenhle formát je už mrtvý a budou pouze malé lamafesty? V daný moment, jo. My jsme původně, jak jsme tady informovali o té akci, co dělá kámoška, tak původně jsme to plánovali spolu. Objeli jsme dva objekty, jeden jsme nějak už víceméně vybrali, ale já nemám často organizovat a ukázalo se, že bych se té organizace musel účastnit víc, než prostě pro mě možný. A pro mě je to fakt nemožný, protože ten čas volný už nemám. A hlavně tam byl problém, že to představovalo i nemalou finanční investici s nejistým rizikem. Že prostě, ono se teďko nezdá, ale my když jsme to řešili v říjnu, tak to znamenalo zaplatit celý objekt pro 50 lidí zálohu dopředu. A prostě v říjnu vůbec nikdo netušil, jestli se vrátí covid, jestli nebudou nějaký závěry. A
Já jsem ani nebyl loni finančně na tom tak, že bych si to vůbec mohl dovolit risknout. Já prostě bych se tím mohl zase znova už po druhý za půl roku uvrhnout rodinu do jako nemalých finančních jako tísní. A to jsem řekl, že to. Ale je to i fakt časový, no. Takže a když jsem dělal ty průzkumy, tak prostě tam byl, mně přišlo, že byla potíž, že my jsme našli objekty na stranu k varům, ale mě to pak přestalo dávat smysl, protože já bych jako chtěl, aby na to sešlo, kdyby něco takového bylo, mohlo lidi přijet a fakt jako nedává smysl. Ani mě, sám už nejezdím třeba na Moravu, prostě 4-6 hodin na deskoherní akci a pro spoustu lidí by to bylo jako náročný to realizovat. A těch herních akcí je docela velký množství a mně to přišlo, že už to tam i časově jako jde obtížně nastrkat, jo, protože v podstatě, když jsme tam strkali, tak to bylo jako, teďko byla Želiv, pak bychom to po 14 dnech nebo snad po týdnu měli my, pak bude ten mít Kubrat, jo, nebo nějaký další akce a vlastně furt deskoherní akce. A další věc je, že ve chvíli, kdybych se té organizace účastnil, tak já nedokážu se na to vykašlat a já bych se tam moc nezahrál. Právě. A proto jsem se rozhodl dělat ty Lama festíky, které vlastně nejsou organizovaný, ale je to sice jeden den, chápu, že to je pro spoustu lidí limitující, ale zase je to takový volný, můžeme tam, posledně jsme tam zůstávali fakt třeba do půlnoci nebo tak. Takže a na to jednodenní hraní se toho dá zahrát jako spoustu a není to křeč, že jo, nemusí se člověk balit prostě. A že výhoda, nevýhoda, ale zatím zůstaneme u Lama festu. Hlavně to je pravidelně, že jo. A hlavně je to pravidelně. Tady to by byla zase taková velká vyčerpávající akce jednou za rok prostě. A což je lepší dělat pravidelně menší akce, si myslím, vzhledem tomu, kolik her vychází a tak dále. Ale tady v Plzni mi přijde, že kolem té Plzně toho tolik jako není. A je to jako zvláštní, protože Plzeň je velký město, ta hráčská základna tu není jako malá, ale prostě tady jako ty žádná vlastně herní akce přímo v Plzni nebo tak. Teďko byl Kokon, ale vícedenní nějaká, to podle mě není. A přijde mi, že pro to plzeňský publikum a dojezdovou vzdálenost prostě z poměrně mnoha měst jako se středem kolem Plzně, Praha, Vary a tak dál, jo, řekněme do hodiny a půl, dvou dojezdu, tak mi přijde, že je možná fakt lepší, že ty lidi nemusí přespat, až se to snadněji doma obhájí, no, že to je na jeden den, jako, než když mají jet někam na 4. No. Tak jo, no, takže tak. Tak to máme offline dotazy, díky všem za ně, zase založím potom pondělí asi nebo v neděli novou sekci, takže pokud se budete chtít zeptat, možný. A tak jdeme na hry? Jdeme na hry. Tady se dělá takhle ten timestamp. Jo. Takhle to klikneš. Není to složitý. Lánou to i důchodci. Jako říkej Bartixovi. Lánou to důchodci jako ty Bartixy. Prostě. Fakt tady takhle na to klikneš a je to. Tak jdem hrát. Jdem hrát? Jdem na hry. Tak co vám mám? Od těch nejmenších? Jo, my postupně. Jsme to tu ještě neměli. No, myslím, že ne. Jsi to tam rozbaloval. Nebo jsi to tu měl? Já určitě. No, tak víš. Ono to ještě ani nevyšlo. A nepředstavoval jsi to tady? Ne. To pro. Poslední úder. Avalon. Bam. V angličtině knockdown. Je to taková dvojkovka. Dalo by se říct, že to je deskoherní Mortal Kombat. Možná přepni kameru. Děkuji. Myslíš El Camero. Los Cameros. Los Cameros. Je to, fakt je to... Blbej zase ten. Co? Nic, já tady jenom to musím opravit, ty zatím povídej. Fakt je to takovej deskoherní Mortal Kombat. V krabici jsou tři postavy, každá má dvě sady schopností. A pointa je,
se vymlátit. Hraje se takhle hezky na krabici, na který se nasadí i takhle míko, aby tam bylo hezký pozadí. Každopádně takhle se postaví dva hráči proti sobě a jdou se zabíjet. Je to vlastně od toho Awakened Realms Light. Zároveň to je od Kvapinského, myslím, že to je asi, možná, jo. On taky dělá už spousta her. A má to takovej vtipný twist, každopádně k tomu se dostanu za chvíli. Tak pojď. Já to musím vypnout, protože oni nám to jinak zase seberu. To je pravda. S tím, že tady máte balíček karet, který je jakoby společný, já to tady mám nějak divně rozdělený. Je tady nějaký balíček dovedností, ty dovednosti si každý nalosuje nějak na začátku. A pak jsou tady ty bojové karty, které jsou zase tady nějak divně naopak. Tak, takže takhle vypadají, možná to hoď na ten detail. Takhle vypadá jedna karta, takhle vypadá druhá karta. Tak můžeš to dát zpátky. Vždycky je tady nabídka 4 karet, těch bojových. A máte nějaký v ruce, ale je to takový zvláštní, že vy tu kartu zahrajete tím, že si ji vezmete z té nabídky. Jo, prostě ve svém tahu máte dvě akce, kromě teda klasického pohybu, a tak máte ten boj, a pak ještě je akce combo, který se dostanu za chviličku. Každopádně jde o to, že prostě... Určitě. Že vy si z té nabídky vyberete jednu z těch 4 karet a tím, jak si ji vezmete, se aktivuje. Takže tady ta by třeba dala dvě lehké zranění, což jsou tady ty kostičky, takže nepřítel by dostal dvě lehké zranění, nějaký efekt tam je, dosah a tak dále. Pak ty karty máte v ruce, sami o sobě už nic nezmůžou, ale důležitý jsou ty symboly vlevo nahoře. Ty symboly totiž odpovídají těm schopnostem. Vy můžete v rámci těch akcí spustit takzvaný kombo a zaplatit z ruky karty těch symbolů, třeba jednu šipku, jednu pěst, jeden štít, a tím spustíte nějakou speciální schopnost toho vašeho bojovníka. Mortal Kombat! Přesně. Takže to je jakoby ten základ v podstatě, nebo základ, takhle se to hraje. Prostě berete údery z nabídky, tím je konáte, a pak ještě zahazujete karty z ruky na ty symboly a děláte ty speciální schopnosti, které můžete i vlastně řetězit do komba a tak dále. Vtip je takovej, že nemáte životy, ale ve chvíli, kdy máte nějaký určitý počet poškození, tak váš soupeř může spustit KO, což je tady ta hvězdička vlevo dole. Je to dobrovolný a vždycky třeba řekne prostě spouštím KO. Máte 10 vteřin na to z těch všech kostiček poškození postavit věžičku. Když se ti to nepovede, tak si KO a prohrál si kolo. Když se ti to povede, tak si to ustál, odhodíš polovinu těch lehkých poškození, tam jsou ještě těžký, to jsou ty černý, a hraje se dál. Takže je to o tom správně načasovat a odhadnout šikovnost toho soupeře, jak se mu podaří poskládat tu věžičku. Takže to můžeš tlačit jako čím dál, tím dál. No jasně. Ale zároveň je taky dostáváš, že jo? Takže prostě musíte tak nějak navzájem se odhadnout, co už bude třeba pro někoho ten strop a tak dále. Je to sranda. Je to jako funny, není to nic jako náročného. Pravidla jsou hrozně divně napsané a hrozně divně se vysvětlují a hrozně divně se hrajou na poprvé. Ale no, když už to někdo zná, je to dobrý. Jako. Ale jsou tam 4 charaktery, každý se hraje jinak. Tři charaktery, každý se hraje úplně jinak, má nějaký speciální svoje žetony, nějaký lektvary, třeba vlastně lidi s taint, co jako mají nahraný Tainted Grail, tak ty postavy by měly poznávat. Je tam nějaký ten červ, to je ta hlavní postava, že jo? Mlhonož. A ještě tam je nějaký ten poslední rytíř, zvracený rytíř. Zvracený.
Jo, tak červ tam prostě hází lektvary, mlhonož si vás přitáhne hákem, ztracený rytíř zdává tupý údery, má jako reakční schopnosti a tak dále. Každý má právě ty dvě sady a třeba ten mlhonož má buď sadu, kde používá ty mlhy, anebo naopak používá zase jiný žeton nějakého prokletí nebo tak. Ještě pro tuhle krabici je specifický to, že tady jsou pak takové svíčky, které se zamíchají do toho balíku. Jsou tam 4 karty. Oni pak ty svíčky přijdou takhle z obou stran té arény a ta aréna se postupně zmenšuje, protože divnota a ten grill. Jasně. Tady je jakoby menhir, který hoří a ono se to pak postupně zmenšuje. Což zase přidává trochu tlak, aby to nebylo moc dlouhý. A je to prostě takový jako fajn. Hrál se pokroucení čupky? Ne. Oskarovo? Jo, hrál. Jo, dá se to, je to jako... Vůbec se to nedá. Nedá. Ne. Tady, tam to je deck building, že jo? Tohle vůbec. Tady je fakt jenom prostě hraješ z ruky ty symboly. Jako přímočará jednoduchá. Jak dlouho trvá ta partie? Je to hodně přímočarý, jo. Jo, to je zajímavý, protože na krabice je nějakých 20 minut, ale my jsme to třeba s Claudem natáhli klidně na 40. Takže ono jako... Tak to jako když natáčíme s Claudem. No. Ale i jako to, i vlastně pak i s jinýma lidma to zabere trochu víc času, když to hráš na ty 3 kola, jak by se to mělo hrát. A přišlo ti, že je tam co vymýšlet? Nebo je to určitě tam je rozhodování v tom, jakou kartu si vezmeš, protože samozřejmě musíš brát v potaz to poškození, který ta karta dává, eventuálně nějaký dosah. A jaký ten symbol potřebuješ? A jsou tady i třeba karty, které mají sice 2 symboly, ale dají ti poškození. A nic neudělají. Takže není to úplně, že bys tam nedokázal nic vymyslet. Jo, a myslím si, že určitě je znát, když to má někdo na hraní. No. Je tam varianta pro lidi, co by z nějakého důvodu nechtěli si dělat jako tu běžičku, část, tak tady jsou kosky a tam se to nějak vyhodnocuje podle nějakých součtů a tak dále. Jsou mimochodem nádherný. Ale nepoužíval se předpokládám. Ale nepoužíval jsem je vůbec. Okay. Ten dexterity prvek vytváří takový zajímavý adrenalin vlastně. Třeba jsem to hrál se Spartíkem, ten byl docela unešený, ku podivu, jsem jako ani nečekal. Že fakt jako ho bavilo s těma kostičkama, my jsme pak prostě bylo vtipný pozorovat, jak každý měl jako, já jsem prostě od ní odkoukal tu taktiku, on to skládal jako po sobě a dělal to hrozně rychle, pak se to dělal já, nešlo mi to, jako nasměj se u toho, je to sranda. Jinak tohle to je hra, která teda vyjde u Alby a myslím, že to je v rámci Alby Exclusive, nebo? Alby Plus, no. Alby Plus. Nebo Alby Exclusive. Je to v tom novém? No, jo, v té druhé sezóně toho předplatného. Je tady Exclusive. Vlastně... No, je tady Exclusive. Takže to je ještě v té staré, tady. To je ještě v... Jo. To je ještě v... Ale nepřišlo to doteď, vej? Ne. Takže to byla asi druhá hra, se kterou měli problém, verda, ano. Jo. Jinak asi všechny ty hry z těch předplatných asi dorazily. No, myslím, že jo. No a právě tady to je jako, je to podobný systém jako Unmatched, s tím ale, že se pohybuješ jenom v rámci Awakened Realms světu. Takže... Oni plánují ještě to. Jo, nevím, jestli plánují, asi to bude záležet na úspěchu té první krabice. Každopádně je tam ještě jako Nemesis krabice. Tam hraješ jako za ty postavičky z Nemesis. Jakože ta už vyšla. Angličtině. Angličtině. Pak ještě nějaký další. Já hrozně jako nevím, co si o týře mám víceméně myslet. Většinou mě baví, ale vlastně jako ve výsledku na ní nikdy nemám pořádně chuť. Tím, jak je to... Je to na mě docela dlouhý. Tím, co to je. Jako na to, co to je, to umí být dlouhý prostě. Ty to asi srovnáváš Dice Thronem, ne? Pro sebe? Nebo no, jako podobná kategorie her? Úplně bych neřekl asi. Ne. Ten jako minimálně pocitově, to je úplně jiná hra. A s Unmatched? S Unmatched už se to trochu srovnat dá. Tohle asi mě baví možná víc než Unmatched. Jo? Fakt? Jo? Asi jo. Asi jo. Okay. Protože já třeba neumím moc jako to pozicování v Unmatched a tady máš jenom jako lineu, že jo. Ale furt je tam ten prvek toho pohybu důležitý. Není to jako v Dice Thronu, kdy se nehybeš ničím.
Tak děkujeme Jamnicovi za support. Super. Krása. Krása. Tak jo, takže díky. Zdravíme Jakuba, který taky dorazil. Takže tohle je poslední úder, který teprve na zkoušení v Čechách čeká. Jo, a samozřejmě ty krabice jsou mezi sebou kompatibilní. Jo, že prostě můžeš hrát ty bojovníky proti sobě. Jo. Tak, Cromwell taky zdravíme. Cromwell má problém s časováním. Musíš si koupit nový stopky. Aha, nedal jsi to tam. Musíš to tam dát znovu. Nemusím. OK. Tak, co dál? Co máme dalšího? Asi něco velkýho, ne? Jo, můžeme to střídat. Ať máme nějaký... Ať tě to baví. Jo, už je to nebaví, už jenom jsou sticha. Tak já nevím, co chceš, takovým ten Frostpunk, když jsme tu slibovali už 14 dní. Asi jo. Tak tohle je Frostpunk. Takhle malý, kompaktní, takhle vypadá travel verze Frostpunku. Awaken Realms Light. Adam Kopinsky. Což mimochodem je Adam Kopinsky. To sranda není. Tak jo. Takže poslední týdny asi, mně to přijde, že už je to mnoho týdnů, ale je to asi jenom dva. Hýbe českým nebo obecně asi deskoherním světem trošku Frostpunk. Pro neznalé, ano, jak píše Joffner, hype train. Ale my, protože už jsme měli možnost si to zahrát, tak se nakonec ukazuje, že to asi žádný hype není, že to je prostě dobrá udělaná hra. Frostpunk, pro ty, co neví, teprve se probudili ze zimního spánku, tak už jsme o tom měli dvě unboxovací videa. Jednu jenom Frostpunk Kickstarterovou edici a jedno v rámci Alby novinek. Tak moc dobrá hra to je. No, to jsme ještě nevěděli. No, vlastně u toho druhý už jsem to viděl. Každopádně, ta hra vlastně má na sobě tři značky. V češtině to vyšlo pod patronací Alby. V zahraničí je to Glass Cannon Unplugged studio, to je deskoherní nový vývojářský studio, jejich prvotina, byť ty autoři, co jsou pod tím podepsaný, což je Adam Kopinsky, o kterém jsme tady slyšeli. Tak už leco za sebou mají. A to třetí studio, tady 11-bit studio, je videoherní studio, který vydalo původní předlohu, ano, stejného jména a u nás známou hru This War of Mine. Mimochodem, chystá se Frostpunk 2, videohra, a chystá se úplně nová hra z sci-fi příběhovka. Od 11-bit studios? Ano. Taky to je zase nějaký morální dilemata totální. Jako prostě. Jo, prostě, jasně. Deprese. Ano. Psycho a tak. Příběhově je Frostpunk zasazený do nějaký druhý půlky 19. století. Ano, 1886. Ne, toto vypuklo celý. Doba ledová. O tom, že přijde doba ledová, většina planety prostě zamrzne a... Nebo... Tak ono to není specifikovaný, jestli všude, ale dojde prostě k celkovému ochlazení, globální katastrofě a vy jako jedni z posledních nějakých přeživších Britů, tak se vypravíte z nějakého podivného důvodu do míst, kde se budujou. Na sever, ano. Na sever. Protože ano. Když je zima, tak jdeš na sever. To je logický. A je to tam vysvětlený, jakože tam je hodně surovin. Jo. A kde britská vláda nechala postavit reaktory, nebo generátory tepla. A energie. A vy se pokusíte kolem toho jednoho z těch generátorů vybudovat poslední baštu civilizace Nový Londýn.
Já jsem si ten příběh taky čet, přijde mi to napsaný, takže jsem tomu jako rozuměl tak z půlky, jako, jak je to asi myšlený. Není to tam nějak moc rozepsaný. Asi jsme zreprodukovali 95% toho, co tam je napsané. No, lepší je si pustit tu úvodní scénu ze hry. Tam je to krásně všechno ukázané. Jo, to je vlastně, to je fakt. To ona není dlouhá, má, nevím, třeba půl minuty a krásně vysvětluje ten příběh. Tak. Cromwell píše, prý na to potřebuješ kulečníkový stůl, co je na tom pravdy. Tak to asi zmíníme, jak je to rozměrově. Titulek už jsem změnil, rozkaz a Anne píše, že přišlo, že už jí má také, takže šikovná. Chválíme. Tak jo, tak to asi můžeme hodit ze zhora a vysvětlit. Klidně začni. Začni. No, dobře, jestli mám začít, tak než to budem ukazovat, tak bych chtěl vlastně říct, že... Disclaimer. Sakra, jsme asi něco propálili. Tak. Jo, takhle, poslední úder se už rozesílal a Alby jí ho už poslal. Tak jo, tak to díky, to jsme nevěděli, protože ono vlastně tím, jak je to exkluziv, tak to vlastně není v obchodě. To může být jenom na Alby. Takže to je good to know. Každopádně Frostpunk je vlastně eurovka, která je založená na scénářích. A ty scénáře mají vždycky u sebe nějaký příběh, který nějakým způsobem vysvětluje, o co se v tom scénáři snažíte. Já jsem tu hru hrál, možná dobrý říct, já jsem hrál dvakrát, Viktor to už hrál asi sedmkrát. Tak nějak, no. Ale vyhrál jenom se mnou. Jo. Ale protože Hofi čítoval. Kniha scénářů obsahuje poměrně dost velký množství scénářů. Hrál jsi jiný než ten první? Ne. První scénář není popsaný v knize scénářů, ten je popsaný v pravidlech. Obsahuje symetrickou mapu s tím generátorem ve prostřed té mapy. A možná jsme to mohli, asi aspoň ten plán, aby lidi měli pádně. Sestavíte si herní plán v úvodním scénáři, klasicky jako jídle šestiúhelníkový tvar s tím generátorem ve prostředku. Kolem se rozestaví nějaký dílky už prozkoumaný krajiny. Ty dílky té krajiny se rozlišují podle toho, co je vzadu, na dílky blízký a vzdálený. Je to docela chytře vymyšlený, že ty hexy jsou rozdělený na půl, takže ve skutečnosti to místo obsahuje dvě pole, dvě ty. Potom jsou tam vzdálenější místa, kde často tohle to je nějaký scénář, ale tenhle ne. To je blízký. No, máš nějaký vzdálený. To vím, máš ty má vzdálený. Tady. A tohle to jsou vzdálený a ty často obsahují jako i třeba stromy a tak dále. Ale je to různě namíchaný a tak dále. No, tady to máme asi blbě postavený. To je nějak takhle, já nevím. Nějak takhle si sestavíte tu mapu. Je to velký hex a v tom jsou malý hexy. Přesně, takhle to je prostě a deal visit. hra je kooperativní, nevím, jak jsme to zdůraznili, ale je to taková ta kooperace typu, kdy vlastně každý z hráčů má údajně manažovat nějakou část té hry, ale klidně to můžete manažovat dohromady, kdo zrovna na to má chuť. A dostanete každý do ruky nějaký karty, ale nejsou tam žádný uzavřený informace, takže je to v zásadě solo multiplayer. Je to solovka, no. Což ale pak se k tomu ještě, jako, jak jsme to třeba hráli, vyjádříme. Funguje to tak, že to kolo je rozděleno do mnoha fází, přičemž stěžení pro ty hráče, kdy něco dělají, fáze akcí. V těch fázích akcí těžíte suroviny, stavíte nové budovy. Budovy jsou v základní hře v podobě dílků, které jsou buď takhle malý a tam v té krabici jsou ještě potom větší, jsou přes dvě pole.
jsou tam opravdu různorodý, některý, každá ta budova se věnuje nějakému aspektu té hry. Těch aspektů je tam fakt nemálo, jak jsem říkal, těžení, stavění, ale potom máte třeba dílny na vylepšování jiných budov, ubikace, kde se ty lidi, kde ty lidi musí jako přespávat, aby neumrzli. Expedice, že jo, tam jsou, já nevím, co ještě tam tě napadá. Prostě různý budovy i specializovaný, který se třeba vyskytují jenom v některých scénářích nebo souvisí s vydávanýma zákonama. A ty budovy postupně stavíte kolem toho generátoru. Stěžení mechanika, která byl takový pitlík těch dřevěných žetonů. Tam možná bychom mohli nějaký ukázat. Poměrně stěžení mechanika té hry se odehrává na tomhletom boardu doublerovém, kde vlastně máte ukazatel tepla, nebo spíš zimy. Čím je vejš, tím větší zima nastává. Tadyhle to je žeton, jak máte zatopeno v tom generátoru, jak on ohřejvá vlastně to okolí. On vždycky na noc schladne, takže musíte zatápět furt do kolečka. A tadyhle ty ukazatele, to je právě ta zajímavá mechanika, která určuje, který typy budov jsou zateplený, nebo no je to tam překládaný v pravidlech jako zateplený, ale prostě mně přijde, že kde je teplo a kde je prostě zima. Jo, jakmile ten ukazatel je nad těma kolečkama, tak to říká, že všechny červené budovy, což jsou třeba z těch ubikací ty nejlepší, to jsou jedině domy, tak v nich je teplo a ty lidi neonemocní. Stejně tak jakákoliv budova, která se nachází v přímém sousedství s generátorem, tak prostě taky je v teple a když tam jde někdo něco dělat, tak je prostě v cajku a nic se mu nestane, kromě odklízení sněhu, což je taková fakt blbá akce. Jo? A může se stačí vždycky, když je zateplená jedna z těch částí, buď ten okruh, anebo ta budova. Takže tady, i když bych měl budovu tadyhle v tom prvním kruhu a byla žlutá, tak protože celý ten kruh, ten generátor ohřejvá, tak ta budova je zateplená, nebo je v ní teplo, i přesto, že nemáte ten ukazatel nad tím žlutým kolečkem. Mm. Já tam musím říct, že tohle třeba ve mně je jedna z... Jako to mi přijde neskutečně atmosférický. Mm. A ten pocit toho strachu, kdy prostě... Nebo nevím, jako... mně se na tom líbí, jak hrozně jednoduchá mechanika to je. A ve mně to opravdu vzbuzuje ten pocit toho... tý zimy v těch budovách, které jsou buď moc daleko, nebo nejsou dostatečně zateplený. Přesně. To mi přijde úžasný. Jako. Monopole se s tím strašně snadno, jsou tam karty počasí, jsou tam, myslím, ten poslední balíček, tam mezi nimi jsou asi karty počasí. Čeho vytáhně celý. Já jsem to tam nějak rozstřídil dneska. Jo, ty karty počasí vlastně určují vždycky na začátku každý fáze počasí, která je, myslím, po ránu, tak jak se vlastně pohnou ty ukazatele. Někdy se pohnou všechny čtyři, někdy se pohnou třeba jenom dva nebo tři. Tím myslím i ten, jak venku je zima. Je to taky takový timer vlastně. Jo. Sraček, to je timer sraček. No, přesně tak. Jo, protože tady, dejme tomu, že bychom to měli třeba takto. Jo, tohle by bylo někde tady nahoře, většinou to bývá. Mm. A... ve fázi, nevím jaký už, tak pokud jste nezatopili do toho v podstatě maxima, tak vám onemocní všichni tyto lidé, prostě, když budou tady, tak onemocní všichni tyhle prostě. Takže je důležitý zatopit nejenom kvůli těm akcím, ale i prostě kvůli tomu, aby lidi neonemocněli. Mm. A to je třeba jedna asi tak ze tří nebo čtyř věcí, která způsobuje nemoci. Plus tady, plus, jako ten board je fakt hrozně chytře udělaný, protože tady ještě jsou je to takový minimalistický, je tam hodně informací, ale je to přehledný. Tady máte vždycky na konci zase toho jedné té fáze, prostě ráno, tak řešíte, jestli se vám ten generátor neporouchá, nebo jak moc ho zatěžujete. A tadyhle vedle máte počet kostiček, který do něj musíte hodit.
A to jsou kosky víceméně uhlí, který prostě do toho generátoru házíte a ten generátor je věž. Všechny propadly, no. K věži se pak vyjádříme. A ty všechny, které propadly, se dají sem a to na stupnici je... zátěže. Když se vám přeplní ta stupnice zátěže, tak vám generátor vybouchne, všechno se jakoby ochladí ještě o jedna, protože nedává tolik tepla. A když vám vybouchne po druhý, tak kaput, šmitec, konec. Což je mimochodem jeden asi ze šesti způsobů, jak tuhle hru prohrát. Jo. Tady vlastně v těch pravidlech vůbec není napsáno, jak se dá vyhrát, ale je tam asi šest způsobů, jak jí prohrát. Ano. to je hodně charakterizuje tu hru. Tak, jinak pokud tam vidíte v tom bordelu, co tady máte, spousta těch věcí se týká třeba scénáře, to znamená, je tam scénář, který využívá prostě jiný typ mapy, takový úzký kanion. Jo, ale jinak jako slouží k tomu prostě postavení té mapy. Každopádně vedle těch fyzických věcí, které se poskládávají na ten herní plán a na fotkách často vidíte právě ty miniatury, že si lidi dávají na ty budovy miniatury, my jsme to hráli i s těma miniaturama, s tím vzhledem se pak ještě k němu vrátíme, tak se to pracuje především v rámci těch akcí, tak je to worker placement, máte jako ta celá skupina k dispozici tři typy různých workerů, pak jsou tam teda ještě roboti, ale ty v základu nemáte. A máte k dispozici dělníky, inženýry, který můžou dělat specializované akce jako vylepšování budov, to jsou ty modrý, tohle jsou roboti stříbrný. A pak tu máte děti, který pokud nevydáte záklon, tak se o dětské práci, tak se kupují jenom do zadku a prostě žerou zdroje té kolony, ale samozřejmě potřebujete pro to, abyste v budoucnu jako přežili. Takže to je další část té hry a ten management těch workerů pak souvisí s tím, podle toho, kam ty každý ten worker může dělat trošičku, je v něčem limitovaný, plus podle toho, co dělají za akci, tak třeba akce odklízení sněhu, ať máte zatopeno, jak chcete, tak prostě odklízení sněhu znamená umisťování nových těchto dílků, tak ty prostě ten daný typ toho workera onemocní. Pokud nemáte technologii, jako? Je tam technologie Lucern, aha, a to dělá, že má všechny akce odklízení sněhu vždy zateplené. A nebo pokud nemáte roboty. A nebo roboty. A krmíte uhly. Přesně tak. Tak. Každopádně poslední stěžejní součástí té hry jsou karty. Karty jsou dvou typů. Víceméně dá se říct, že jsou příběhový. To jsou karty, ty jsou prosím tě z toho zocelení mrazem tyhle dva, ale já nevím, jaký hledáš. Ráno je úplně na začátku. Karty rána jsou nějaké události, které vyhodnocujete na začátku kola a funguje to tak, že to je prostě vždycky nějaká krátká story, opravdu kratoučkej, ale to, co je podstatný, tak tam vždycky řešíte nějakou volbu, nějaký dilema, který může mít okamžitý dopady, dopady do budoucna a tak dále. Stejně tak na konci kola se zase řeší soumrak, to tady připravil Viktor, tak může se ukázat na Zoom nějaký karty. Co hledáš? Ty sociální rozepře. Ty jsou tam v tom posledním. Ne, tady ty, to jsou tady. Jo, to si vůbec nepamatuju, jak ty sociální... To jsou nějaký jako... To jsou karty soumraku, která je tam vždycky jedna. Jo, a oni se opakujou. A víš o ní. Jo. Čteš si ji, než ji tam dává. A to je vlastně jako takový globální problém té kolonie, který se furt vrací. Nejistota, nerozhodnost, matek, podezření, nedůvěra, pochyby, strach. Jo. Ty obecní věci. No. Zajímavý na tom je, že prostě tyhle ty karty toho soumraku, to jsou tam ty volby moc nemáte, to je spíš tohle se stalo. Jo. A vlastně ty karty se tam začínáte většinou jenom s málem, nebo aspoň v tom prvním scénáři snad se dvěma, ale oni se tam postupně dostávají scénářově nebo podle voleb toho rána a tak dále. Jo, tam vlastně vždycky to závisí na těch volbách, co se rozhodnete ráno, tak večer by to mohlo mít nějaký následky, ale vy nevíte, jestli to ty následky mít bude, protože
Už jenom třeba tím, jak se těch karet tam přidává víc, tak oni se vždycky míchají ten balíček. Nemusí vás to dostihnout, ale může, a když vás to dostihne, tak to většinou není nic pěknýho. A ono vás to vždycky něco dostihne, takže je to úplně jedno co. Prostě no, není, dost... protože tam jsou i dobrý věci, že jo? Fakt, tam jsem potkal asi jednu dobrou věc. Jsou tam i dobrý věci, třeba najdeš robota ve sněhu. Tak, poslední z těch velkých balíků, takových zásad, no nebo takhle, těch příběhových, tak jsou karty scénáře, který vás vedou tím scénářem, tou hrou. Já jsem hrál několikrát vlastně, nebo já jsem hrál dvakrát a ty jsi hrál sedmkrát ten první scénář. Z toho je vidět, že je to víc blízký jakoby eurovce v tom smyslu, že ten scénář nejsou jako megatony textu, který když byste četli po druhý, tak už vás to otravuje. To je prostě něco, jako když hrajete kooperativní hru čistě na cíl a jsou nějaký cíle. A ten scénář většinou nastavuje nějaký checkpointy, milestone, který máte projít, splnit, a když je splníte, nesplníte, tak podle toho to má na vás pozitivní nebo negativní dopad. Jo, občas. Samozřejmě nesmíte to hrát jako Viktor, než potkal mě, to znamená furt dokola pětkrát stejně, jako musíte zkoušet nový věci, na který jsem to vždycky hrál s novýma lidma. Ne, kecej. V tom nechal, chtěl nechat vymáchat. No, určitě. Tak, a tohle je ten příběhový aspekt, a pak to jsou tyhle ty karty, teda soumraku, rána, společenský rozepří a tak dále. A pak to jsou karty, které spíš jsou jakoby mechanický, i když jsou na nich taky storky. A to jsou základní nastavení, jak do té hry vstupujete, určuje takzvaná karta společnosti, která nepředstavuje společnost jako firmu, se kterou tam jedete, ale je to, kolik máte kterých typů lidí, jaký máte zásoby, jaký máte zdroje, prostě jak jste tam dorazili. Jsou tu dva druhy, normální a těžký obtížnosti. Tři druhy? Normální, těžká a ještě tam jsou přeživší. Jo, tak to nevím. Tady. Asi to není v zocelení. Možná je to v zocelení mrazem, v té expanzi tady nebyly. Každopádně já jsem asi hrál jenom jeden druh. Jo. Zkoušel jsi víc? Ne. Ne. Říkám, nedá se to skoro vyhrát, takže vám jeden druh stačí. Přesně tak. Ale jako je pravda, že to nastavení té společnosti znamená na poměrně velkém tracku zase, tohle není on, to je na budovy. Ten dvojtej, ne dvojtej, má dva díly prostě. Já vím, no. Puclovej. Tak já ho tu nebudu celý skládat, ale máte tu track, kde prostě si nastavujete, kolik kterých lidí máte, trackujete tam, jak jsou nemocní. Nikoho, možná to někoho zaskočí, a čím jsou nemocnější, tím ta hra vám jako dává ještě to více žrat. Hmm. Když jsou hladoví, tak taky ty lidi nejsou moc spokojení a třeba umřou. Oni prostě, když mají hlad delší dobu, tak umřou. Jako, takže takovýhle věci ty lidi dělají. Ne, jako přijde mi, že ty lidi jako v té hře moc nespolupracují. Tak. To ne. Jako s váma. Mezi sebou už vůbec. Ne. Tak. Další věc, která tam je pravidlová, ty jsi mi to teda sebral, ale jsou tam karty technologií. Já jsem tě nesebral. Já jsem tě ani nepodal. Ono to bylo v tom balíku, v tom, jo sorry, ne, tam ten balíček, jak tam byly ty zákony, já jsem to ještě neukázal. Já jsem ukazoval to společnosti, ale, ne, jo, ale to jsem nechtěl teďko, já jsem jo. Myslel ještě tohle. Jo, vedle těch společností to máte karty zákonů, který prosím vás, pokud máte, některý spoluhráči vás informují, že tam máte zákon dětská práce a odhlasují ho v prvním kole a na ostatní zákony se vykašlou a ignorují. Zdravíme Viktora. Ale jsou tam jako spousty možná i důležitějších zákonů, který je dobrý brát v potaz. A doporučuji si ty zákony jako fakt prostudovat. Většina těch zákonů je párových, to znamená, pokud se rozhodnete využít zákona, vyhlásit zákon dětský práce, tak nemůžete vyhlásit zákon dětský opatrovny a naopak. A vždycky máte těch prvních 8 zákonů je daných pro každou hru a 4 jsou náhodní ještě k tomu. Jo. Ty zákony výrazným způsobem umí ovlivnit, co se prostě v té hře děje,
jak můžete, prostě dětská práce vám umožňuje nechávat děti sbírat, není to tak, že budou dělat všechno a že můžete nechat jako zemřít, no to můžete, ale když to uděláte, tak většinou skončíte poměrně rychle. Ale ty zákony prostě jsou jako pravidlová věc, která ovlivňuje výrazně váš úspěch a neúspěch. Si se domnívám teda. Jo, určitě. Tak a poslední... Ještě jenom k zákonům. Každý zákon má dvě karty následku, který může být dobrý nebo špatný, zase to záleží na povaze toho zákona. A vždycky se vlastně vezmou a jedna z nich náhodně se zamíchá do toho balíčku soumraku. Takže nevíte přesně, která to je. Tak. Potom jsou tady karty technologií. Ty jsou tady. Ty jsme taky jako v první hře trošku tak brali na lehkou váhu, ale mně přijdou úplně definující. Protože ty máte vyložený čtyři, že jo? Jo. Od začátku, nebo aspoň scénář, co jsme hráli, tak prostě čtyři karty obecně. Čtyři máte vyložený, tadyhle to jsou, já jsem nerozbaloval to zocelení mrazem, tam jsou prostě dalších pár karet, ale ty karty jsou poměrně definující. Vy máte čtyři vyložený a to je ne, že je máte, ale to je, že je můžete zkoumat. A podle mě pročtení si toho, jaký technologie vás čekají a snaha jako relativně včas tu zásadní pro vás a pro ten scénář vyzkoumat je podle mě jako alfa a omega toho, abyste vyhráli, podobně jako vybrat v pravý okamžik odhlasování správního zákona. Ty technologie se zkoumají docela obtížně, ale... No. Ne, obtížně, ale trvá to. Trvá to, no. No, tak to v té hře myslím, že je docela obtížný, protože čas je to, co vás jako bolí nejvíc. Každopádně, když se vám povede vyzkoumat technologii správno, což jako neexistuje jedna konkrétní, ale v tom daném rozložení a té situaci, tak to může být opravdu naprosto zlomová věc. Aspoň když jsme vlastně hráli spolu s těma robotama, myslím si, tak to bylo opravdu to, co... To, co tu hru definovalo. Pak tady jsou karty lidí. Ty jsou docela zajímavý, protože na sobě mají spoustu zase drobných informací. Nahoře takový tady vpravo nahoře taková šedá věc, ta se využívá jenom při setupu, aby se ta hra ještě víc jako rozrůznila. Dole máte efekty, co se stane, když zemře dělník, inženýr nebo dítě. Na děti jsou lidi dost citliví. A samotná ta karta umí většinou specifický efekt zahrát třeba lepším způsobem, než když byste ho hráli tou postavou normálně. Jo, všechny ty akce vlastně nahrazují efekt původní té akce a zároveň vám třeba i umožní využít některé workry, které byste normálně na tu danou věc nemohli použít, a to třeba hlavně ty děti, které můžou pak chodit do budov, do kterých normálně nemůžou a tak dále. Taková půl, ty jsi mi to smíchal, to tam bylo oddělené. To je jedno, přesně to. Budeš to hrát? Jasně. Poslední věc, která tu je, jsou karty expedicí, já jsem si pak pročítal ten mechanismus a to jsem teda pochopil až z pravidel, jakože navíc se ty karty podkládají. Takže, každopádně expedice jsou zase napůl mechanická věc a kartama počasí se tam posouváte, případně majákem. Tady je vždycky nějaká story a je tu outcome, který souvisí s tou story. Je to, obecně všechny ty texty, třeba u těch expedic a tak, líbí se mi, jak je to napsaný. Nejsou dlouhý a přitom jsou dost tematický. Jo. To je fakt jako za mě určitě ta atmosféra v té hře, to je bez diskuze a je to na každé té komponentě, která s těma textama pracuje, tak je to podle mě zpracovaný moc pěkně. Ty expedice můžou být jednourovňový nebo v nich můžete pokračovat. Tam jako několik možností, jak s tou expedicí pracovat. Můžete se vybrat. Tak. A to je z karet. No a poslední věc jsou dva pytlíky, ve kterých jsou takový speciální žetony, což je taky docela důležitá mechanika, nebudem to vysvětlávat do detailu, ale jsou to žetony naděje, ano, a nespokojenosti,
který nedefinují vaše vítězství, ale opět můžou definovat oboje vaši prohru. Ano. Když přijdete o všechny žetony naděje, anebo získáte 5 žetonů, 5, vej, tam jo. 5 žetonů, nebo 6. No, začíná na 0. Jo. 6 žetonů nespokojenosti, tak taky prohráte. Pak můžete prohrát na hlad, na choroby, jo, na jenom, všechno. Jenom teda není to pouze věc, která něco ukazuje. Ty žetony naděje a nespokojenosti různě otáčíte, aktivujete a můžete pak využívat na něco, třeba je utrácet, k tomu jsou mimochodem tyhle karty. A naopak, pokud nějaká karta může říkat, pokud máte aktivní chamtivost, tak se stane tohle a tak dále. Takže prostě vy musíte fakt jako řešit i ten stupnici, která je hodně důležitá. Oni vlastně jsou tam 3 typů, 3 nespokojenosti a 3 žetony naděje a prostě se s tím nějak pracuje. Jednoduchý systém, který mi přijde docela efektivní. A tady u toho zase možná je docela dobrý říct, že přestože to je mechanická věc, jenom ty, že to nevyndaváte, taháte, flipujete, tak se při té hře pořád používá, jo, máme motivaci, máme prostě, já nevím, co tam je, zákonnost, nebo nevím, jak se to jmenuje. Spravedlnost. Spravedlnost, tak jo, fakt se pracuje s těma pojmama, péče. Prostě jak na té kartě, tak se to mezi hráčema, teda aspoň v našem případě, prostě používalo, to mi přišlo dobrý. Jinak, co jste tady viděli, třeba ty žetony té naděje, tak ty jsou z toho rozšíření s ocelením mrazem, z té malé krabičky, kterou jsme tu ukazovali v základu, to je všechno kartonový. Je to v základu karton a myslím si, že s klidem můžeme říct, že s ocelením mrazem je esenciální rozšíření. Myslím si, že to jde hrát jako v pohodě, by šlo i s těma kartonovými dílkama. Ale je teda pravda, že tady se asi s Viktorem shodnu, že ty dřevěný v tomhle případě na to posouvání jsou podle mě lepší i tím, že to z toho boardu vystupuje. Ale já jsem to vlastně s těma kartonovýma nehrál, ale ty dřevěný jsou fakt jako příjemný. Kromě toho, že ty s ocelením mrazem přidává celá slušnou porci variability. Jo, to jsou právě ty karty, co tam mám daný straný zabalený. Já jsem to právě chtěl ukázat, aby bylo vidět, kolik jich tam je. Tohle to jsou ty větší karty a pak tam je ještě taková obálka, pošetka s novýma technologiemi a myslím, že tam jsou nějaký lidi. No, tady jsou ty společnosti. Jo, jo. Další typ. Poslední tady jsou ještě karty poradců, který prostě mají nějakou special schopnost, který taky většinou pracují právě s těma žetonama naděje a tak. A se rozdají mezi hráče. Jo. Ale vlastně, když hrajete sami, tak máte všechny. Jo, a potom je tam ještě navíc jedna karta, která vám umožňuje dobírat si ty karty těch obyvatel, který si normálně dobírat nemůžete. Jo. A můžete si vybrat pohlaví. Detail. Tak, já nevím, ještě něco jsme zapomněli zmínit, co se týče nějakých těch herních mechanik. Budovy se dají vylepšovat. Jo, budovy se dají flipovat, vylepšovat, můžou být zničený, bouří. Přesně tak. Jako pravidel je tam dost. Načíst to není zrovna úplně triviální úkol, ale pak už hrát. Je tam jedna přehledová karta, která je naprosto stěžejní. Mm-hmm. To hraní i jako... To hraní celou dobu je dobrý, je podle ní, když jsme to vždycky ke konci byli nadržený a začali jsme to flákat, tak jsme furt na něco zapomínali. Jo. Je tam spousta drobných podkroků, ale ty kroky jednotlivý sami o sobě jsou fakt jednoduchý. Třeba počasí, prostě šoupnete ty, je to jedna řádka, jako, že máte otočit kartu počasí a pohnout těma žetonama, no. Triviální a nesmí se na to zapomenout. Můžete si fyzicky vylepšit generátor. Jo, tak tahle věž. No, velká tak, paráda. Jo. Věž se skládá ze šuflíku. Z toho důvodu tady se nesmí nic stavět, protože musíte být schopný ten šuflík vytáhnout. A tady přesně vylepšení generátoru, můžou se tam snadněji zachytit další kostičky bordelu. Jo. No. Nevím, jestli jsi říkal, že na té mapě se dávají ty suroviny, když je nacházíš. To jsem asi neříkal, dávají se tady ty stromečky a potom je sbíráte nějakým, zase dřevo, máte víc. Dřevo, uhlí a tak dále. No a to je víceméně všechno k té hře, jakoby, co se týče těch mechanik a příběhu. Takže zhodnocení. Hmm.
Tak, první, co bych asi chtěl říct, je, že to teda vychází z ty videohry a adaptace je to absolutně dokonalá. Jako. Já jsem teďka hrál i tu videohru a úplně stejné věci tam děláš, úplně stejné věci tam řešíš, úplně stejné budovy, všechno, prostě i ty strategie fungují stejně. Jediný rozdíl je, že to je real time, no, tak jako, a tam se můžeš pauzovat, že to je jako stejný. Ale fakt je to úplně skvěle udělaná adaptace videohry, která na nic nezapomíná, navazuje to tu atmosféru, všechno je fakt jako super. Takže tady z toho ohledu je to palec, trolí palec nahoru. No možná tohleto někomu přijde jako zbytečný to zdůrazňovat, ale já zase za sebe musím říct, že jsem tu videohru nehrál a je to něco, co není automatický, protože na to, že to je videoherní adaptace, to je podle mě jako dobře udělaná hra, která funguje. Takže to, že se jim povedlo udělat dobrou hru a současně jako dobrou adaptaci, je docela velký počin. No. Jo, určitě. Za mě je to hodně tvrdá, nekompromisní hra, kde mi přijde, že pokud to chcete vyhrát, tak to musíte hrát jako eurovku. To znamená určitě. Fakt tvrdě počítat. Nebo tvrdě, no. No, jako jo, fakt, jako je to mikromanagement, prostě ta hra nemá, mně přijde, že tam neexistuje prostor na chyby. Ale zároveň tu hru nemáte celou pod kontrolou. Jo, je tam nemálo náhody a je to já jako na tyhle hry nejsem vůbec expert, jo. Třeba This War of Mine jsem moc nehrál, ale je to takový ten typ hry, kdy vy nemůžete se připravit na všechno, ono se vám to vždycky někde podělá, ale vy jakoby se globálně připravujete na všechno, to znamená snažíte se optimálně všechny věci držet tak nějak pod kontrolou, a mít k dispozici věci, které, když se stane nějaký průšvih, tak to tím jako... Tady v té hře se nedá říct, vyřešíte, ale zaplácnete, protože tady se jako řešit od určitého momentu nic moc nedá. Jo, utlumíte ty průšvihy, no. Což z tematického hlediska samozřejmě smysl dává, že jo. Budete prostě město lidí, co jsou hrozně zoufalí a bezdomová a v zimě. Takže podle toho se ta hra chová, jako. Jo. Je to uvěřitelný prostě. Jo. Atmosféricky mně to přijde hodně silný. Ale pro mě je to na rozdíl od This War of Mine, která už je pro mě za hranou únosnosti a vytváří to ve mně prostě přílišný psychický tlak, kdy už to nedokážu moc hrát jako hru, tak tohle je pořád pro mě hra, že jsme se u toho bavili, jakože jsem odcházel ze session s pocitem, že jsem hrál s kámošema dobrou deskovou hru, o který jsem se bavil, byť s temnou, písnivou, chladnou atmosférou. Je sranda posílat děti do práce. Jo, jako zní to tady jako drsně, ale zatímco právě ty storky v This War of Mine, který vychází ze skutečných událostí, jsou prostě takový, že tam se tomu může smát snad jenom opravdovej cynik, tak tady ta hra, a ani mi nepřijde, že se snažili za každou cenu tu vyvolávat jako ne, pocit toho, že byste se měli za něco takového stydět. Tak je to i u té videohry, že jo? Jo, je to, jako není to vtipná hra, ale zároveň to není hra, která by se vás, hodně se mluví o té hře v souvislosti s, jako, s řešením těch dilemat, ale prostě ty zákony tady jsme vynášeli na základě praktičnosti a ty morální rozhodnutí v rámci třeba těch karet toho rána, nevím, jak jsi to měl ty, ale částečně se rozhoduje někdy člověk, co chce udělat, třeba i ze srandy, jakože si řekne, prostě nevíte, tak to nějak zkusíte a něco se pak stane večer, ale často se rozhodujete podle toho, jaký máte možnosti, jestli na to ty zdroje máte, jestli by vás to dlouhodobě třeba vám pokazalo tu hru, ale spíš z toho strategického hlediska. Jo,
ale vlastně ta morálka tam nezaniká, protože tím, že ta morálka je vlastně zpracovaná jako mechanika, tak i nad tím musíš přemýšlet, protože vlastně ty příběhové texty k těm možnostem jsou důležitý, protože na základě nich můžete usoudit, co by se eventuálně mohlo stát a i ty jako dopady, protože to simuluje jako dobře tady ty věci. Je to tak, no, že když tam máte kartu, prostě, že někdo byl zavražděný, tak ta hra vám dává jasně najevo, že můžete to nechat být, můžete to vyšetřovat. A ty dopady, které z toho jsou, jako nejsou jednoznační. To když to začnete vyšetřovat, tak jste hned našli vraha. Nebo když to necháte bejt, tak prostě on bude jenom vraždit dát. Je to různý, jo, prostě. Ale zase, když to přijde, tak si neřeknete, ježiš, to jsem nečekal. Ale je to, dává to smysl vždycky. A vlastně to člověka baví zjistit, jaká ta karta se tam objeví. Přijeme to dobrý. A na druhou stranu se to učíte, tomhle to podobný jako ten Arkham Horror, i když možná jako to srovnání překvapí. Ale Arkham Horror, aspoň tak, jak já ho hraju, tu karetní hru, tak když hraju ten scénář, tak vlastně první hraní je takový příběhový, že zjišťuju, co se tam děje a jak to navazuje, co můžu otevřít. Jo. Ale abych to skutečně vyhrál, tak už musím ten scénář prostě znát horem dolem a jít jako tvrdě po tom, co je pro mě výhodný a co ne. A to tady funguje stejně, že třeba kluci už znali jednu kartu, věděli, že vyhrabeme robota, takže prostě zvolili tu možnost, která pro nás byla v ten moment jako nejlepší. Tady zmiňuje Oliver jednu věc, kterou určitě je podstatný říct. Píše, že u téhle hry odrazuje zmínka o tom, že příprava hry je minimálně na půl hodiny a herní doba na další 3 až 4 hodiny. Ta hra je závazek. Je to velká hra, náročná hra a hlavně to není hra, která vám něco dá jako z první party. Jo, to je prostě hra, u který musíte počítat, že u ní strávíte jako nemálo času. Nebo asi bych si ji pořizoval s tím, že nejsem člověk, který zahraje hru jednou a no, jasně. Ubytáne. Tohle je hra, která podle mě na vyhrání potřebuje jako fakt dost party, pochopit nějaký ty principy. Jo, musíte mít takovýho kamaráda, který vám vysvětlí, že třeba není dobrý z toho jenom stane. Že občas je dobrý, jako když má při bouře postavit třeba něco, co vydrží tu bouře. Nebo mít kamaráda, který vás tom nechá se vymáchat, protože si na to musíte přijít sami, aby se vám neskažil ten zážitek. No ne, tak tohle právě, ona to právě není nic pravda. Jo, tam vy se fakt musíte, to je důležitý. Můj názor, když jsem to hrál právě poprvé, tak jsem trošku z obavy z toho, jestli ta hra nebude repetitivní, že jde o to jenom rozlousknout ten systém, třeba v jakém pořadí ty budovy stavět. Ale zatímco si myslím, že třeba, jo, jasně, sběrná stanice je jako dobrá věc, tak už není jasný, jestli třeba 2 jsou dobrá věc. Jo? A na tom není nic moc chytrýho, protože prostě sběrná stanice je jedna z prvních budov, které tam jsou, takže to, že stavíte poměrně záhy, je docela jako logický. Ale to nastavení technologií, jaký vám přijdou, jakou máte společnost, co potřebujete a tak dále, to strašně jako proměňuje, co vy potřebujete, v jakém pořadí to hrajete. A ta tenze je tam obrovská. Budov na první dobrou se zdá, že je tam zdánlivě málo, ale aspoň za mě v té druhé hře, co jsme hráli, i díky tomu, že ty budovy můžete upgradeovat, tak fakt jako mi přijde, že těch možností, kudy se pustit, co odhalíte, jaký tam jsou věci, která ta budova má smysl, do který investovat v tom gridu. Zase mi přijde, že každá hra je jiná prostě, a že ty budovy vlastně jako stačí. A pokud jako neignorujete texty na kartách zákonů a všimnete si, že tam je třeba zákon o církvi nebo o nějakým řádu, tak ještě dostanete další budovy. Některý scénáře přináší dokonce nový zdroj ocel. Ocel, no. To je nejenom jednou. Ale zase těch budov, co tam je těch scénářových, bych řekl, že je možná ještě víc než těch jako v té základní hře. Fakt, jo.
Tak to nejsem schopen. Jako, minimálně jich je dost podobně. Minimálně jich je dost podobně. No a poslední věc je asi ten generátor. Asi začni ty. Jo, jenom teda k té přípravě hry, jak ještě teda navážu. Produkce absolutně perfektní za mě. Není tady vůbec nic o čem jako super silný karton, jako nadprůměrně silný, takže jako ta hra nelítá, dobře se tam ikonografie je úplně perfektní, prostě jsem nemusel ani vysvětlat budovy, tam je hnedka jasný, co ta budova dělá. Jako my jsme v první hře, my Viktor ani nevysvětloval tu hru, my jsme rovnou začali hrát. To jsem taky chtěl říct. Jasně, nechápal jsem všechno, Oskar by se z toho asi položil, ale mě to nějak nevadilo a pročet jsem si potom zpětně pravidla a v podstatě to nevadí. Jo. Když už někdo u toho stolu tu hru umí, tak mi přijde, že nemusíte vysvětlovat celý pravidla, začít hrát a při té hře až na pár věcí, jako, ale při té hře se toho dá pobrat docela dost. Jo, že vlastně fakt jako není třeba tu hru víceméně vysvětlovat skoro vůbec. Takže je to jenom pain jenom pro toho, kdo to vlastně se to učí, ale pak už je to docela a zahrá první partii a pak Po první partii je to pohodě. Jo, že vlastně jako na to, jak komplexní ta hra je, bych řekl, že má vlastně dost jednoduchý pravidla. Ta příprava hry, já jsem to zase zopoval asi 6 dní v kuse, každý den jsem to sklízel, balil a tak. S tím setupem se to dá, jako, ten setup se dá hodně zkrátit, už jenom tím, že si pamatujete, kam jste co dali. Jaký balíčky, karty, kde jsou budovy a tak dále. Neumím úplně posoudit ten základní insert, protože jsem to nikdy s tím nehrál. Protože tu hru, kterou jsem měl půjčenou, tak to tam bylo vyřešený trochu jinak. Mimochodem dost dobře. A ten setup nepřijde mi, že by byl nějak dlouhý potom, když už jako víš. A přijde mi, že se to zlomí už po tom prvním setupu a první hře, kdy víš, co je co. Hele, já jsem to sválně dneska před natáčením, protože po tom unboxu jsem to měl bordel, tak jsem dneska si k tomu set asi na půl hodinky a všechno jsem to pečlo jako připravil, jak já si tu hru uspořádám, abych jí mohl hrát. A jako za mě, nevím, tohle je jeden pytlík, který vysypete a dáte na tracky. No. Prostě dáte si tracky na stůl a na ně rovnou umístíte veškeré tyhle ty věci. A to je celý. Potom vysypete všechny pytlíky surovin, kterých je tu ve skutečnosti pár. Máte tu uhlí, dřevo, pár workerů. A potom tyhle ty věci tam ani často nejsou, nebo tam je jeden, dva žetony, který prostě umístíte podle scénáře, ale není jich tam moc typů. Tam my jsme tady ty značky, by si směl nás spíš sem, protože to je při setupu, při každém setupu. Jo, to je vždycky. Jo. Ale nějaký třeba dva ty žetony toho scénáře. Jo, já to mám takhle rozstříděný kvůli tomu, že jsem chtěl ukázat, že tohle to jsou věci vytříděné z té základní hry a tohle jsou vlastně ty nový, že to je ten. Je tam prosím tě jediná věc, u kterých jsem byl zmatený. Tam jsou nějaký žetony lidí a žetony nakrmených lidí. A ty žetony těch nakrmených lidí jsou jako oboustranný, ale z každé strany mají jinou barvu toho člověka. Žetony nakrmených lidí. A je to i v pravidlech. A to musím říct, že je to. No tak to možná třeba pak vyzkoumáme. Ale fakt to taky i v pravidlech. Jsou tam prostě jestli to je do nějakého scénáře, ale tady jsou značky obyvatel, to jsou ty, kterýma trackuješ na tom tracku počet obyvatel. A tady jsou značky nakrmených lidí, druhů obyvatel. Asi vím, co to je. To se totiž dává, nevím kdy a jak a proč, ale určitě se to bude dávat sem. Jo, to jsem si říkal, že to je asi, že se může měnit na tomhletom tracku počítadlo kol, že se prohazují jako kdy to. Jo, tak to jsem si říkal, že to možná tak asi bude. Každopádně to je specifická komponenta, která tam není dřevěná, asi protože se v té hře zase tak často nepoužívá. A jako tyhle ty tři bydlíky, to jsou veškerý, že ne, tenhle ne, ten už mám vytříděn. Ještě tam asi jeden, nevím. Ale tohle to jsou víceméně všechny žetony, které v té hře máte. Ještě tam máte ty žetony těch vyčerpaných lidí. Jo, a ty jsou všechny skoro stejný. Ty unavený. No, pak vy, takže tohle to jsou všechny žetony. To mi
přijde úplně prostě basic. No. Jo. Přičemž tohle jako 90% vůbec nepoužíváte. Mm-hmm. A tohle to je pryč, to mám nahrazený s zocelením mrazem. Pak vysypete prostě komponenty, jakože je vysypete, protože to je uhlí, lidi, roboti, prostě nic neuspořádáváte. Mm. A jediný, co je, jakože musíte sestavit ten scénář. Ale pokud po scénáři si uklidíte karty, tak a rozstřídíte, tady je mám rozstřídění, takže šahám a mám to rovnou. Tak příprava je opravdu úplně banální proti jiným hrám, který... Klidně jako 15 minut si myslím. Mm. Ale herně mi přijde, že ta hra je jako závazek a pokaždý jsme ji hráli docela dlouho. Zvlášť když jsme tu jednu hru vyhráli, teda asi jsme ji vyhráli, když jako teda, no, ještě řekneme, tak to bylo fakt jako ty 3-4 hodiny. No, co dál, věš, nebo ještě něco chceš říct? K té době, jako je to obří hra, tak čekám, že to budu hrát dlouho. Takhle bych to řekl. Hmm. A vlastně bych byl zklamaný, kdybych ji nehrál dlouho, protože takhle to obrovsky nasetapovat a pak bych to hrál hoďku, to asi jako. No. Ale prostě to je, tak to prostě je. Ale v solo to bude zase odsejpat, jo? Když si nebudete číst nahlas ty texty, tak to je přes ten downtime. A nebudete přemýšlet. Tak to bude odsejpat. Hmm. Těm herním mechanikám, jako možná se můžeme vyjádřit k tomu, jak se to hraje, je fakt, že za mě je tam trošku naroubovaný to, že to, jak to hrajete pro víc hráčů, že máte se střídat, máte tam, je tam jako systém, že hraje jeden hráč, odehraje jednu akci, pak hraje další hráč, odehraje druhou akci a můžete tam hrát karty z ruky jenom v případě, když jste na řadě. Od půlky hry mě tohle prostě nebavilo, protože ta hra je tak náročná, že ještě vymýšlet, jako my jsme věděli, co potřebujeme zahrát, jo, ale ještě vymýšlet, aby zrovna to vyšlo časováním, no, jo, protože máte omezený počet akcí, musíte zahrát poměrně striktně, jo, jste rádi, že jste to vůbec vymysleli a ještě jako se domlouvat, kdo kdy to zahraje, tak a který akce se dají prohodit a který ne, tak jako to jsem pak už jako řekl, že na to kašlu si v duchu a prostě jsme hráli to, co nám přišlo důležitý a hráli jsme to jakoby, že jsme byli u stolu tří, ale hráli jsme všichni na jedno. Nebo což, jako, že prostě ty akce tak, jak jsme měli figurky. Což furt je zábava, jako. Mě to v těch více lidech baví. Hrál jsem to vlastně ve všech možných počtech, hrál jsem to i v 5 lidech, což není vůbec možný podle pravidel a i tak jsme si to všichni užili vždycky, i přesto, že to je solovka. Ta diskuze nad těma věcma, tím, že to trošičku roleplayujete tím, že třeba tady prostě topič, tak pane topiči, zatopte mě, nebo on ti řekne, nemůžu ti zatopit, prostě nemám uhlí. Zdravotník řekne, hele kluci, jako děláte, máme nemocný lidi, jo, jako, že vlastně si rozdělíte ten management, nemusíte myslet na všechno, že jo, to je další věc, dobrá. Hmm. A určitě bych se jako nebál tý hře ve více lidech, i přesto, že to je jenom jako na sílu, na strčení na tu hru. Tak za mě to funguje a když v podstatě, když to řeknu blbě, vám nezáleží tolik na té výhře, tak tam ani není alfa hráč a prostě vždycky vymýšlí každý ten, co má třeba ten žeton vůdcovství, tak zrovna vymýšlí, co jako se to kolo bude tak nějak dít. A když jako jste schopni upustit od toho, že jako teď vymýšlíme a teď zase budeš vymýšlet ty, tak to je i bez alfa hráče. To jde. Já se určitě shodnu s tím, že pro mě to byl těch hráčí, více hráčí zážitek a bavilo mě to hrát ve více hráčí. Chci to zkusit solo, jsem to chtěl, jenom jsem chtěl, a nezahrál jsem to teda nakonec o víkendu, ale chtěl jsem to zkusit solo, jenom abych zjistil, jak se to hraje v solo a jak se hraje ta retailová verze bez těch figurek. Ale mě to rozhodně nevadí si k tomu, asi teda k pěti bych si k tomu nesel, ale 2-3 hráči mi přišlo jako super, že si vzájemně čtete ty příběhy. Mm-hmm. Přijde mi tam docela dobrý rozdělení, že jeden čte karty rána a druhý řeší karty soumraku. To přijde fakt hodně optimální. Ale jako nesouhlasím asi s tebou, co se týče toho alfa hráče, ta hra umožňuje, aby tam byl velmi silný jako efekt alfa hráče. A co se týče toho té touhy vyhrát, tak teda já jsem u toho zažil Viktora, jako jsem nikdy takhle Viktora nezažil. Jakože on takový normálně, takový strašně milej, příjemný šmudlík.
Ale teda to, co dělal jako v druhé půlce této hry, to jsem fakt normálně sám byl úplně šokovaný. To byl tak vybuzený. Ale to bylo úplně komický, protože alfa hráče jsem tam zastával samozřejmě já, protože prostě už jsem mě iritovalo, jako, že tam vymýšleli kokotiny, který nesměřovali k víně. Dělal legraci. Fakt mě to skukal a bavilo. Ale Viktorovi to bylo putná. Ten prostě jenom kontroloval pravidla a směřoval, aby jsme to vyhráli. A řekni, že to není pravda. Je to pravda, tak už jsem to hrál po pátý a furt jsem to nebyl schopný se dostat ani přes sedmý kolo, jako. Takže už jsem byl konečně na buzry, že už to ne, ale byla to skvělá hra, hráli jsme to ve třech a bylo to jako fajn. Ale je potřeba s tím počítat, že prostě je to takový styl hry a ne každému to může vyhovovat, že třeba Matez říkal, že to není hra, druh kooperativního hraní, který by mu vyhovoval. No, ještě něco, co tě napadá? Tak, je k tomu doprovodná aplikace, Companion appka, kterou jsem při hraní neskoušel, ale tak nějak jsem si ji prolítnul, která vám může trackovat ty fáze, si tam odklikáváš, což je dobrý. Mm-hmm. Česky? Půjde česky, přes dnu. Takže to je skvělý. Je tam nahraný celý kompletní soundtrack z té hry. Z videohry. Videohry. Takže kvalitní. Ano, ten je velice dobrý za mě. Jsou tam zvukové efekty, no má jako soundboard, prostě můžete si tam klikat ty zvukové efekty z té videohry, třeba když je zákon, tak je tam takový zvon prostě a jednotlivý fáze mají různý zvuky, to taky. Jsme hráli tu poslední hru s Matesem, to bylo hezký, se vždycky všichni zasmáli, to bylo fajn. Ale hlavně to přidává i novou mechaniku. Nebo mechaniku ne, ale je to nový druh expedic a to je obchodování s jinýma osadama. U kterých si naplňuješ nějaké jako... A používá to tu mechaniku těch expedic nebo úplně jiná mechanika? Jo. Používáš? Ano. Plus ještě jakoby ty tam máš vždycky na výběr, jsou tam nějaký výzkumní stanice, laboratoře, jeskyně, blablabla. A ty si u nich buduješ nějakou reputaci u těch jednotlivých lidí, takže máš jako třeba prostě to dilema, jestli jako jít k někomu jinému, protože má jiný zdroje, ale zase u tohohle si dáš tu reputaci, veš, a on ti pak dá nějaký bonus. To je jsem dobrý, si to jako zkoušel. Jsem si to zkoušel proklikávat, jenom jako to. A ty tam vysíláš normálně lidi, kteří tam zase postupují. A ono to samotrekuje ten postup podle karty počasí. Jo, umí to dělat, že ti to nahrazí. Nahrazuje ti to balíček počasí. Jo, takže manažuješ pomocí té apky balíček počasí. Jo, aby to zase, je to volitelná funkce. Ty už se tam můžeš vypnout. Takže pomocí toho ti to trackuje ty expedice a říká ti to krok po kroku, co dělat. Jako. Tak to je... Takže to je moc příjemné. To se na to určitě taky podívám. No. Já jsem tady mával, já jsem s vámi tady jenom takový jako drobnosti za mě, třeba jsou tam stromy a to je taky hezky zpracovaný. Prostě ty stromy fyzicky stavíte na ten board. A když postavíte vedle pilu, tak prostě každým použitím pily pokácíte jeden strom a ty stromy prostě hned nevyrostou. Není tam žádná jako automatická obnova. Je tam spíš možnost objevit další zdroje, kde předtím jste je nenašli. A to přispívá jako pěkně k tý. Ten management těch zdrojů a toho tepla je... My tady furt mluvíme o tom, že je to eurovka, ale zároveň mi to tam přijde, že je to tak syrově tematický, jako, že to... Velice silná tematická eurovka. Jo. Tak a ještě teda určitě všichni si kladou otázky, jestli teda potřebuješ ty plasty k tomu. Takže za mě jo. Krásně to fakt jako pozvedává. Pozor, teďko nemluvíme o tom generátoru, ale ten doplněk. Ale ty deluxe suroviny a ty plastové miniatury, zjevo jsem neviděl naživo. Pro mě, já jsem jako trošku úchyl na plasty, takže pro mě to pozvedává ten zážitek o tolik, že jsem si až řekl, že se to vlastně za tu cenu vyplatí. Jo, tím, že ta hra nabízí tolik v obsahu... Já ti nebudu říkat, až kraveně. Tím, kolik obsahu ta hra nabízí, což se týče scénářů, tak pak tam taky nepřipomenu, se k tomu vrátím, k těm scénářům. Tak za mě prostě i ty plastové věci za to stojí.
A i když prostě je to pak hra za pětku, tak stejně furt nabízí tolik obsahu na tolik hodin, že si to podle mě tu cenu dokáže obhájit. Aha, asi tady u těch financí už. Tady, mně přijde, že u současnosti takhle. A tím ti nechci oponovat, jako no, spíš jenom v tomhle kontextu. A už přijde, že jako v současné době vlastně ta diskuze ohledně té ceny je jako... To se nedá ani soudit už. Jo, protože ta cena už je tak jako brutální, to že vlastně jakoby tam to není otázka obhájení, to je vůbec otázka jako těch finančních možností. No, jasně, prostě, jasně. Jo, takže tam je asi spíš ta otázka, jako jestli to v té hře má nějaký význam nebo ne. Možná tě to překvapí, já ti asi nebudu v tomhle úplně oponovat, že by mě přišlo, že ty miniatury tam nemají funkci. Přijde mi, že na rozdíl od spousty jiných jako her to funguje docela hezky. Ty budovy to umí ten board oživit. Zároveň může to mít někde bokem, dáváte je tam. Za mě by potřebovali namalovat, protože nejsou tak a jako výrazně barevně odlišit, protože oni prostě jsou si ty budovy, oni jsou převzatý z té videohry a tohle za mě je trošku nešťastná věc, protože oni prostě podle těch ilustrací já to nerozoznám až na výjimky. Jo, jako maják poznám, no. Ale jinak mě osobně ty budovy přijdou na jedno brdo. A prostě v té videohře ty 3D modely prostě oni svítí, jsou barevný, že jo, nebo nesvítí, já nevím, ale je to rozdílný tady prostě, když se na to podíváte, tak jako na první pohled půl metru přes stůl jako těžko poznáte, co to je za budovu. Já jsem se pomocí nich orientoval, pomocí těch figurek prostě, protože oni ty tvary jsou docela specifický, bych řekl. Já osobně prostě jsem si myslel, že ty miniatury budou pro mě potřebný, já jsem jel na to, co je dole. Pila a hlavně ten efekt. Jo. Čili nemyslím si, že to jsou věci, bez kterých to nepůjde hrát. Ne, to asi ne. Prostě ono totiž je zajímavý, že ve skutečnosti přesto, že ten efekt, ta barva, jak ta budova je zateplená, hodně pomáhá v té orientaci na tom plánu. Protože sice jako je zateplených třeba červeně víc, ale prostě nejsou všechny. Nejdou všechny budovy zateplit na červenou. A vy většinou moc dobře víte, který červený budovy jste stavili. Jo. A to prostě víte, že na plánu máte jenom jedinou začervenou prostě dílnu a všechno ostatní a podle toho se orientujete a víte, kam jste ji dávali, proč jste ji tam dávali. Ty budovy se nestaví moc divoce. Na začátku třeba jich postavíte víc, ale potom jste rádi, když postavíte jednu, dvě prostě. Takže za mě jakoby to půjde hrát i s tím bez těch figurek a já asi osobně třeba za sebe, ale neskoušel jsem to, právě bych to chtěl ještě zkusit, ale odhaduju, že to nebude pro mě osobně jako nic, co bych tam nutně potřeboval a co bych nutně já to pořád jsem si při té hře uvědomil a hraju jako eurovku, zvlášť když jsme hráli pak tu druhou hru, tak jsem šel jako po těch kombinacích a těch mechanikách, takže asi ty budovy tam tolik jako nepotřebuju. Je to na každém, ale ta investice malá není, že jo? To stojí prostě 18 stovek, ta krabice. Jako. Tak, Honza Novák se ptá, jestli se k tomu dostává dalekohled, je to hrozně prťavé a vypadá to všechno skoro stejně na první pohled. Přiznám se, že jsem se toho bál, ale my jsme hráli na takovémhle stole. Určitě je dobrý stůl, který je spíš uší, a abyste u toho seděli blízko. Jo, pokud byste měli stůl, který je široký, prostě jako široký, třeba 1,20 m, a fakt jste na to měli člověk a třeba už hůř vidíte, tak jako ten dalekohled tam potřebujete. No. On ten největší problém ve skutečnosti tvoří tadyhle ta podělaná věž. Která je v tomhle případě plast, který potřebujete, protože prostě do toho ty kostičky házíte. Existuje nějaká variace asi z původní na tabletop simulátoru, že nějakýma kostkama, ale prostě tady v tom těch pravidlech není, prostě tam házíte ty kostky, některý se tam můžou zaseknout a prostě s tím pracujete. Mě to tam jako
Já jsem o tom hodně přemýšlel, jak jsi říkal, že prostě jako je to pro tebe highlight té hry a že to tam je pro tebe důležitý z hlediska atmosféry. Mě na tom teda štvalo, že tam v pravidlech není jasný, jak se to tam hází. Protože Hofe to tam házal takhle, že to dával, jako pouštěl to a dával to tam takhle. Takže se nám tam zaseklo, zašprstlo spousta kostiček. Pak jsem, mě to prostě nedalo, jak jsem se ptal na Geeku, nakonec jsem tam dostal víceméně jasnou odpověď, že dokonce v německých pravidel to Němcům evidentně vadilo taky, takže tam je, že se to hází prostě aspoň z vejšky těch trnů nad nima a prostě se to veme všechno, co se má hodit a pustí se to do toho generátoru. Co lidi popisovali, kolik jim se tam zašprcne, tak se jim tam zašprcne tak jako třeba 1-2 z 10. A je to myšlený tak, že čím díl hrajete, tím je tam jakoby více vám tam toho mělo zašprcnout. Když to házíme takhle, tak se nám tam většinou nezašprcne vůbec nic. Což ve finále spousta lidí říká, že je lepší, protože je kontrolovatelný, že ti to pak nevypadne najednou, že víš, kolik ti toho má vypadnout. Souhlasím, teda. Ale co, i na to spousta vláken na Board Game Geeku, můžete si to načíst. Je tady samozřejmě varianta bez věže, nebo bez věže, že je věž mimo, takhle si to otočíš. Jo, to není vidět. Otočíš ten středový díl, sem si dáš workry, suroviny, máš to uprostřed. Já jako pokud to budu hrát, tak tu věž musím mít mimo. Viktor jako mě přesvědčoval, že to je v pohodě a že to nevadí. Já s tím nesouhlasím, protože on sám to hrál tak, že prostě dílky v první hře dával, my jsme seděli tady a on je dával sem, ale prostě to není pravda, protože vy ty dílky nechcete dávat podle toho, že na ně vidíte a budovy stavět prostě, že na ně vidíte. Vy často musíte ty dílky prostě stavět na poměrně konkrétní místo. Je to kvůli tomu, že on ignoroval třeba budovu sběrná stanice a všechno to sbíral po dvou. A řekni, že to není pravda, jako... Je to tak. Je to tak. Takže ta věž tam jako překáží, ale v obě ty hry, a ty teda všech těch sedm, jsme sehráli s tou věží veprostřed a jako není to nehratelné. Není. Ale mě to tam třeba otravuje. Mě baví, že mě to nutí se zvednout od stolu. To kecáš, vedal jsem se jenom já, abych si já šel taky... dát takos. Nebo co to tam bylo? Na čos. Walking Dead to má bez šuplíku. To není dobrý. Protože ten šuplík je součástí té dexterity věci, ne? Musíš to opatrně vyndat, opatrně zandat. A hlavně, když to máš bez šuplíku, tak tam musíte strkáš ty prsty a jako co? Přesně, jako on se ti to tam, to prostě není možný bez šuplíku. Šuplík tam by musí, to souhlasím. Šuplík je povinný. Šuplík je povinný, jako. To je zásah do pravy. Posunu celý kotel. A ty posuneš celý kotel a vypadnou ti ty kostičky, co ty ne, tam prostě se zasprcli. Ne, prostě nesmíš, musíš tam mít šuplík. Ty posuneš souhlasím, kotel, šuplík musí ale co jako? Tak Volkej mi psal, příprava hry je pain, obzvlášť ze začátku, než se člověk naučí rozlišovat typy karet, ano, ale jedna, dvě hry a je to v pohodě, takže to se nepočítá. První hru jsem projel na to, že došla naděje, ale měl jsem 3x chamtivost. To o tobě třeba něco vypovídá, budeš se muset změnit. Přijde mi, že do toho insertu se půlka hry nevejde, ale cením, že se do něj vlezou obalené karty. Jo. Honza se ptá, jestli to podobá Robinsonovi. Tohle je trošku funny, protože já jsem vlastně, když jsem minulý týden týsoval Frostpunk, jak jsem tvrdil, že to můžeš asi už uklidit. Tak jsem tady tvrdil, že mi přijde Frostpunk jako unikátní, že mě nenapadá žádná hra, která je podobná. A pak jsem se v noci probudil, byl kránu druhý den, v sobotu, a na základě diskuze, no protože my jsme se tu bavili minulý týden o prvních Marťanech a o Robinsonovi. Jo. A já jsem si uvědomil, že prostě tohle je Robinson. Jo. Systémově jsou to stejné hry, je to tvrdý euro, kde máte poměrně velké množství náhody v podobě nějakých náhodných událostí, ale zároveň tu náhodu máte do jisté míry pod kontrolou, protože víte, co může přijít, nevíte třeba, kdy to přijde a tak. Takže
Já si za sebe myslím, že to je, že to je, že to je Robinsonovi podobný docela dost. A pokud se vám líbí Robinson, tak je dost pravděpodobný, že se vám bude líbit i tohle. Aspoň u mě to tak je. Já teda preferuji asi možná to téma toho Robinsona, protože tematicky ty hry jsou, jako vyvolávají trošku jiný pocity, ale mě teda tohle bavilo i tak docela dost. Takže Robinson, je to, podle mě je to Robinson, zmrtlej Robinson, i když tady pan Viktor tvrdí něco jiného. Já jsem to nehrál. A on to nehrál, takže nemá právo cokoliv říkat. Ale... Tak, já to mám bez toho šuplíku, to už jsme četli. Jak se anglicky přeloží za šprcné? Get stuck, asi. No, ale to není tak dobrý, jako. No, tak když to jakkoliv vyhledávání na BGG, tak get stuck asi stačí, ne? Jo, takhle, no to jo, to máš problém. To jsem předtím nepřečet. Takže taková obíhačka. Přesně, to obíhačka, očumovačka. Jirka píše, mě to házel 11 let s malou rukou a vždy se mu tam něco zaseklo, když šel spát. Ne, nejdřív to musíš dát. Co? Ten co? Plast. Jaký plast? Tady přes to je takový víko. Tak já ho nemám. Máš tady? To je úplně brutálně sofistikovaný, jsem to skládal půl hodiny, než se mi to povedlo vymyslet. Tady se teďko se musíš dát tyhle ty. Ale vejde se to tam, jako. Se tam dají tyhle. A teďko, jo, tyhle jsi tam ještě měl. Ne? No, dobrý. Tak. Co to má? No, ty potřeba. No, jste dal prostě. Hele, nějak už to tam nande, já si to pak uklidím. Tohle jsem taky nedal, Jako, místa tam moc není, což je vlastně docela dobrý, protože je spousta her, který mají velký krabice a pak tam prostě je spousta do tého místa. Tady teda to tam naštěvchat je docela nářez. Tak, Frostpunk, ještě, teda... Ještě jenom k té variabilitě a těm scénářům. Fakt jo, tak jenom... jsme tomu Frostpunku fakt dali hodně málo. Já si taky myslím. Je tam 8 scénářů, já jsem si tam pročítal, co se tam děje. Řekl bych, že tu hru to mění úplně totálně. Ty scénáře? Jo. Jo, to vypadá, jako, že to bude docela radikální. Takže kdo se bojí znovu hratelnosti, tak se nemusíte bát. Tady se bojíte jenom tvrdý hratelnosti. Zimy. A jak je napsaný na krabici zima jak v psírně. Kde? Vzadu. Fakt. Jo. Koukej. Tady. No. Ve výčtu mechanik. Co vlastně? Možná bych i použil nějaký drsnější výrazy. Ano. Třeba v kočkárně. Tak, tohle byl Frostpunk, dost bylo Frostpunku a ty si to asi budeš půjčovat, a ne? Jo. Máš teďka si přehranej Frostpunk. Vždycky si říkám, že jo, ale pak se zbudím a mám zase chuť ho hrát znovu. Wow. Tak co dál? Udělám něco odlehčenějšího. Dobře. Počkej, já přemýšlím, co všechno. Takhle, musíme si udělat plán. No, kolik je hodin? Nevím. 18.29, natáčíme už 2.20 a udělali jsme dvě hry. No, jo, to je dobrý. Tak teďka to, tak to je rychlovka, že jo, dobrá, rychlovka. Ne, tam to nechám. To ne, ale jsme chtěli ještě ty merchanty. To prostě, já vím. Já to nechci být 4 hodiny. Tyjo. Já nemůžu tu být 4 hodiny. Tak já nemám krátkou pauzu, tak tohle je extrémně rychlý. Tak možná merchanty odložíme. Prostě. Můžem. To je fakt, už bychom, dáme tu spodní potom. A pak dobře. Se rozhodneme. No jako teď dáme tohle a pak to. OK. Tak, pakal. Jo, jinak tady takhle zmáčkneš, Bartixy, jo. To bude dobrý název tohle videa, ty takhle zmáčkneš Bartixy. Takhle zmáčkneš Bartixy. Já si myslím, že geniální. Že si to možná i se na to podívá, když tam bude mít svůj název. Pakal, je to novinka od Aldi, nevím, kdy to vyšlo, ale už je to venku. To
To je prostě hláška fakt džubkástovská, jako Oscar vyhraje, když je první. No. Nevím, jak moc velká novinka to je, myslím, že to je velká novinka. Jako mladá novinka. Je to taková... Hra? Taková hra, ve který hrajete. Hmm. Hrajete každý... se vyhrát. Jo, a hrajete každý sám za sebe. Jo. Takový... Znáte takový ten hlavolám? A ty jsi jako hrál? Já jsem ji jako hrál. Několikrát. Takový ten klasický hlavolám, jak tam máte tady ty kostičky, který máte tam vždycky jednovolné místo a musíte nějaký... Máte tam číslo od 1 do 15 a máte se skládat čísla o sebou. Jo, prostě tam hejbete takhle. Jsou tam průhledné dílečky nějaký, jsou tady. Samozřejmě pointa hry je otočit destičku, pustí se časovač na 30 nebo 40 vteřin, podle toho, jakou si zvolíte obtížnost. A... Tomu časovači se říkalo dřív přesýpací hodiny. Ano, a teď je to aplikace přímo oficiální aplikace Pakalu a vůbec na to nemusíte používat stopky. Klasicky. Tam nejsou přesýpací hodinky. Nejsou? Fakt ne, jo. Tam možná přesýpací hodiny, co? pointa je, že na té vaší desce jsou vidět pouze ty tři symboly z té dané cílové destičky. To je celá hra. Jdeme dál. cíl hry je dojít tady na té cestičce, dojít od začátku do konce, co nejrychleji ze všech hráčů. Tam jsou takovýhle... vyžaduje aplikaci, no. Nebo může nějaký nehráč počítat na hlas 34. Každý má tady kroužek, tím se hejbe na téhletý stupnici. A vy když, ten svůj... Jako mám to! Nemáš. Protože nesmí být vidět nic jiného. Mám to! Ne, nemáš. Sakra. Zas tak jednoduchý to není. Mám to! Ano, takže na konci, ještě v rámci toho časomíry, tady je vlastně vždycky daný počet nějakých těch žetonů. Beru tenhle. A vy si musíte vzít žeton. Nesmíte si vzít ten, který je na té cílové destičce, a ten, který si vezmete, tak na ten se pohnete na té cestě. Takže teď bych se nepohnul nikam. Ano. To je blbý. Tak já beru tenhle. Tak, ne, takže... tady ten. To taky nesmíte dělat. Takže vy se spohnul sem. Jo. Jo, takže vy musíte sledovat. Jestli máte správně ten puzzle, jaký žeton odměny si vzít, aby vás to dostalo co nejdál. Abyste to stihli. Jo, a abyste to stihli. Tady pak, když projdete pochodněma, tak si vyměníte jeden klasický dílek za průhlednej a máte to těžší. Když se vám nepovede ta věc do toho časového limitu, tak si zase naopak vyměníte průhlednej za ten vyplněnej. Ale vždycky tam máte aspoň tři. Jo. To je Pakal. Je to fajn, je to zábavný. Já si to teď chci jít sebou nahory a chci to tam rád. Budeš jako škemrat. Jo. je to rychlovka, no? Jsme to, 15 minut. Ty jsi to s náma nehrál v té Praze. Mně se to líbí. To, jo, mně to přijde fakt jako pro lidi, co mají rádi, takový light hlavolamovky. Zároveň trochu dexterity. Zároveň trochu dexterity, tak mně to fakt přišlo super, my jsme to tam otočili asi dvakrát nebo třikrát a přišlo mi to fakt dobrý. Jo. Takže ti to teda půjčím na ten. Děkuji. Nahory, i když jsem to chtěl vzít zítra na Mama Festík, no, co mám s tebou udělat. Je tam i trochu, ten board je oboustranný, že prostě trochu variabilita. Tyhle ty kartičky jsou taky oboustranný. A každá je jiná. A tady ty žetony jsou taky každou hru jiný. Nebo jiná sada. Každý kolo, ne? Nebo tam vždycky pro celou hru je jedna sada. Pro celou hru. Jo. Takže to je Pakal. Ale to je jako možný, že přeče blbě pro to. To je možný. Jako, já jsem se koukal na video návo. No tohle je video. Jo. Od Alby vlastně. Ano. Mají nějaký ty svý dva influencery. Jo. Nebo co to je. Spíš video návodery. Jo. Video návodery. Jo, to je přesně video návody. A jsme tam nedali tohle, sakra. Sakra, sakra. Takže Pakal za mě doporučuju. Jo, já taky. Kdyby to byl Oscar, tak by řekl úplně co jiný. To je Oscar, protože Oscar miluje dexterity. Jo. Na rychlost.
Tak, Walking Dead, že tam není místo na dílky mapy, mi vadí, takže tato hra vlastně vyžaduje aplikaci. To jsou asi dvě různé věci, které spolu nesouvisí. Asi. Ale nerozumím jim tak jako to. Joffner, blbý keci, ty asi ho zabanujem. Chcem dát tadyto? Určitě. No tak, to je buď a nebo nikdy, že? No, jako jo. No. Počkej, hele, klid jo, klid. Uklid si tamhle svůj orgán. Tak, já to tady musím vypnout. A teď můžeš, musím si, Bartek si tady nahoře, taková jako štítek, on ti ho vyfotil. Tam na to klikneš a je to. Dead by Daylight. No, je to v češtině, i když se to jmenuje anglicky. Jo. A vydala to u nás Tlama. Tlama. Přišlo to... Je to vlastně co? Předevčírem. A už to stihnul třikrát? Dvakrát odehrát. Ano. Tak, a co to je za hru? Je to zase podle videohry. Jak bys udělal video na TikTok? Co by tam jako teď probíhalo? Jak by vypadalo? Střihy, takhle na unboxing. Flash! Počkej. Dead by Daylight. Čau. Zavolat policii. Je to zase podle videohry velé úspěšný rádoby, ve který jde o to, že jeden hráč hraje za klasického nějakého nelicencovaného hororového zabijáka. Klasickýho nelicencovaného. A zbytek čtyřech lidí je přeživší, zase nelicencovaní, podobní. No to postavám. Nejsou přeživší, oni se chtějí stát přeživšíma. Ano. A chtějí utíct, opravit nějaký generátory, tady velice funkční internet zase opět. A chtějí opravit generátory a utíct východem. A oni teda ví, jo, že tam je nějaký ten zabijak. Ano, nejsou žádné skryté role, není nic skrytého. Hele, segra, ty. No. Tak. Je tady brutálně lesklej board. Který teda jsem s ním moc spokojený nejsem, protože se leskne. Já teda ty lesklý bordy taky nemám moc. Oni působí hrozně takový jako z těch her v Tesku, že dělají těch mass marketů. Jo, přesně tak. A jako to naposledy bylo třeba v těch fantastických zvířatech. Ne? Jo. A navíc to má nevýhodu, že se to leskne. Přesně tak. tak. Ale obrázky těch potvor se mi líbí, ty jsou fakt dobrý. To je pěkný všechno. Klekánice hustý. Klekánice Liza Sherwoodova. V té deskové hře jde úplně o to samé jako v té videohře, že tam prostě běháte po mapě, opravujete generátory a nahání vás u toho zabiják, který vás chce napíchnout na hák a tím, že vás napíchne na hák, vás obětuje jakési entitě. Ve svém tahu všichni najednou zahrajete kartu pohybu, které jsou prostě podle těch barviček těch cestiček a tam, co si zahrál, tam se pohneš. Tam jsou ještě žetony, já to nebudu vybalovat, že se mi to nechce dělat, ale tady ty žetony jakoby předmětů, jsou tam asi čtyři různé barvy, takhle na každý prostě místnosti jsou otočený, vy přijdete, odhalíte žeton a v rámci tahu můžete udělat jednu interakci. Interakce může být buď s jiným hráčem, anebo s žetonem. V případě tady toho generátoru si hodíte kostkou a když padne úspěch, tohle je zrovna velký úspěch. To je úspěch, to já myslel, že to je právě ten vrah chytnul. No ne, tak tam přidáte dvě žárovičky a musíte tam přidat tři, aby byl opravený a přesunul se sem na tu stupnici. Když naplníte stupnici, utečete, tak jste vyhráli. A to je prostě jenom vohod, jako nemůžeš to nějak ovlivňovat. Jsou tam nějaké schopnosti, karty, vybavení a tak dále. Je tady ten neúspěch ještě teda. A když zabiják vyhraje, takže naplní tady tu stupnici obytování, kam se přidávají žetony pokaždý, když někdo visí na háku na konci kola. Vždycky vlastně zahrajou tak přeživší všichni a pak dva tahy hraje zabiják. Ten tam prostě běhá po mapě.
A prostě to jsou v podstatě skoro celý pravidla. Jako. Co je to paleta? Pohneš se a interaguješ. To je jeden z těch předmětů. Fakt jsou to palety. Jako. Fakt jako to, dřevěný, jsou, jako. To jsou jako dřevěný palety, který... V té videohře si prostě, to je vlastně ten killer je first person a ostatní jsou jako third person. Prostě běháš tam po té mapě a tam prostě je třeba úzký jako průchod a tam je paleta a ten příští běží a schodí za sebou a tím zpomalí toho zabijáka, protože on přes ně nemůže překročit, musí nejdřív zničit. Takže tady ty palety jsou prostě taky žetony a takhle tím zablokuješ cestu, on ji musí nejdřív zničit, aby se přes tu cestu dostal. Jsi to hrál, tu videohru? Jo, docela dost a je fakt dobrá. Tady některé cesty jsou jednosměrné, protože to jsou skoky a některé cesty mají takhle zkrabatělej ten čtvereček a to znamená, že tam může projít pouze ten killer. Tady je naznačený, jaký předměty tady začínají, nebo jaký předměty tam prostě jsou na setupu. A už je to, fakt je to jenom o tom, interagovat s těma předmětama, každý dělá něco jiného, jsou tam palety, jsou tam skříně, do kterých se můžeš schovat, jsou tam věci, které ti dají bonusový tah a tak dále a tak dále. Ten killer tam má taky nějaký svoje předměty, můžete si lízat karty vybavení a nebo můžete léčit ostatní a ten killer útočí a když ho zraní, tak ho může napíchnout a to je všechno. Ta hra je velice velice komplexní a těžká. No, jsou tady. To byla ironie? To byla ironie, tak. A tohle to nebylo prostě. Aha, ta hra má komplexitu na BGG22. Miniatury jsou pěkný. To je vlastně jediná dobrá věc na téhle hře. takhle, je to prostě merch věc, která je cílená na ty fanoušky té videohry a i bych řekl, že ty fanoušci té videohry si to užijou, protože já jsem si to už to užíval nejvíc. Že ten vlastně jakoby ten základní pocit to navazuje dobře té videohry. Ale furt prostě to je o tom, že v té videohře se naháníš, že jo, vyloženě. A pro deskovkáře teda? Pro deskovkáře to nestojí ani asi za vyzkoušení. Až tak, jo. My jste to hráli včera v 5 vlastně. Ano. A jak... 5 je to nejlepší. Jo. A jaký na to byly reakce? No, celou hru tam všichni na to brblali. Hofi tam úplně se kroutil totálně. Jako, jo. Jako, ať už je Korez prostě takovýhle. No, je to prostě to, a teď... Takže ani pro, tebe to není, jo? Jakože už to nepotřebuješ hrát ani v té třeba z té skupině těch kámošů, s kterýma hrajete třeba i ty easy hry. No takhle, já s nima hraju Root a pak... Ne, já vím, ale šáhnete jo, i po jako hrách, který mi nehraje. I když vím, že všichni prostě hrajou tu videohru nebo hráli, mají rádi, tak... Ne. Okay. Je tam ještě teda, abych zmínil víceméně všechno. Na té desce těch postav jsou tři schopnosti, které se platí za takovou měnu. To je krev, to je vlastně tajícto. Je to na těch schopnostích založený. Jo, prostě je důležitý použít ty schopnosti. A pak je tam vlastně varianta, že je tady balíček schopností, který si můžete poskládat, jak chcete. Protože vlastně na tom je i postavená ta videohra, že si tam děláš prostě buildy, abilit, pasivek, schopností. A to tady taky teda není nějak jako radikální? Je to tady tím balíčkem, že si můžeš vybrat, je tam nějaký možná draft, nevím přesně, ale můžeš si vybírat ty schopnosti, je tam speciální balíček pro killera schopností a pro ty přeživší. No a to funguje jako... Nevím, to jsou nějaký jako pravidla vyložení na to, ale prostě... Jo, to jste si... nehráli. Jako, ne, jsme nehráli vůbec. A... To je místo jako těchto. Pokud je to... Ne, tu desku máš, ale nahradíš tady ty karty. Položíš na to karty, že jo? Takže si to přestavíš. Jako. Přestavíš si to, jak chceš, protože v té videohře si taky můžeš postavit. Jo, ale neposouvá to ty pravidla nějak radikálně. Prostě jenom máš jiný složení těch schopností. No jsou tam nějaký navíc, jako samozřejmě ty schopnosti ohýbají pravidla, dost dávají bonusové pohyby, třeba věci, které si nemohou udělat, můžeš udělat, léčit na dálku, takovýhle jako
On ti tady Joffner prásknul, že už se to i z těch prodal. Moje první hra, kterou jsem prodal. Hmm. Doteďka jsem na to neměl srdce prodat jakoukoliv. To jsme tady neupozornili na to, že tohle jsi si koupil. Že? Ano, disclaimer. Tu hru jsem si pořídil za své vlastní, peníze, protože... Ne, za peníze. Za peníze, protože byla, protože byla velice levná. Tak, Walking... A samozřejmě jsem jí levně prodal, jo, není to... Walking Wet, Walking Wet, netřeba omluv, to já jenom jsem při čtení četl trošku pomalejší, než mi to doteče. No, přesně. Tak. Tak jo, tak to bylo teda rychlejší, než jsem čekal. Myslím, že tady, já myslím, že tady Dead by Daylight budeme představit. No ale ta hra toho víc nenabízí prostě, já jsem ti fakt řekl úplně všechno. A já ti to věřím. No to je prostě o to brém. Já jsem původně si to chtěl včera zahrát, tak teda jsem si myslel, že si to zahraju, tak jsem asi o to přišel, no. Tak asi dobrý. Chceš si to půjčit? Já musím teďko strašně moc hrát rozšíření v Arkham Horror. Jo. A ten Soul of Frostpunk. Jo, přesně. A ISS manga. Já prostě nemůžu, nemám prostor. Kdybych měl, tak si to samozřejmě hned vyzkouším. Je to úplně jasný. Jo. Když je méně jak 5 hráčů, tak hraju za víc postav. To je asi... Jo, to je jako Zombicide. Tak to si to hodně zase urychlo. tak to můžeme ty merčanty klidně no, spáchnout, ať to doklepne, dokud si aspoň jako trochu pamatuju. Já ty hry, co tady mám, ty já si nechám na příště, to já jsem sem dal jen tak. Jo, máš to víko? To. Mám. My jsme tady minule mluvili o hře Merch Khanatos of the Dark Road. Ano. Ale nepředstavoval. S McEwem. Ale jo. To je tato hra, která je tak tmavá, že ji nemůžete vlastně vidět. Hra, která má krásný cover na výku a neméně krásnou ilustraci vevnitř. A my jsme se to o ní bavili s McEwem, říkali jsme nějaký zážitky, ale slibovali jsme, že dneska ji představíme, takže naopak, neviděli ty naše zhodnocení, tak se můžete podívat o týden zpátky, kde jsme o tom mluvili. A teď si zkusíme představit, jak ta hra funguje. Herní plán. Uvidíme, jestli Viktor to pojme jako Oscar, to znamená, že to vysvětlí celý, což bude tak asi na 2 hodiny. Ne. No, ty vždycky říkáš ne, a pak to tak. Nemám čas. Jasně, ty jsi hrozně časově vytížený. proto si odehrál tolik partí v Frostpunku. No možná právě proto jsem časem. No jasně, tak samozřejmě. Tyjo. Puclový plán. Jo, ale není to tak špatný, on se pak na stole nekroutí a to je to docela v pohodě. Má teda jednu úplně totálně brutální věc a to je magnetický kolo, který teda musím říct, že tohle se líbí i mně. Jo. To je pecička. To jako je to fakt pecka. Tohle se mi jako líbí extrém. Tak. Každý dostane vozejk. Ano. Vozejk, anebo pokud jste fajnšmekři, dostanete dvouvrstvej vozejk. Tak. Si necháme jeden vozejk. Pak dostanete k tomu jednu zástěnu. Zástěna obsahuje i přehled pravidel nějakých tahů a tak dále. Tak, tematicky je to temný svět obchodníků a na to, jak ta hra je temná a tmavá, tak je velice naopak krásná a příjemná a milá.
Milá. Milá je dobrý slovo. Příjemná, jak pro koho, ale je milá. Tady jsou ještě budovy třeba. Jde o to, že vy jste prostě obchodník, který má takovýhle ten svůj vozíček. A vy se snažíte nakupovat, vyrábět, směňovat. Fantazy zboží. Fantazy zboží, ano. Loutny, hole, knížky. Samozřejmě kouzelný hole, kouzelný knížky. Lektory, pistole a tak. Brnění. Jo. No, prostě všechno, co je tady. No, to naložíte sem do vozíku. Tady je taková tetrisová minihra na to. A... Fakt jako úplně basic, jo. Ty tvary jsou jenom rovný a jenom nabírají prostě jenom konci. Řešíte, jestli se vám tam vejde nebo nevejde. A vy to pak vezete tady do těch vzdálených měst prodávat. A nebo to můžete prodávat v hospodě hrdinům. Tohle je nějaký vlastně hlavní město, kde žije královna a tohle jsou nějaký odlehlý prdele, jo, který jsi. Prostě jsou v nějakým temným kraji. Takhle vypadají ty hrdinové. Takhle vypadají zakázky od královny, který mají vždycky na sobě, do kterého města máte co odvést. Stejně tak ty hrdinové mají na sobě, co chtějí. Na těch, proč se to hned uklidil? Protože jsem zrovna vytáhl toho startovního. Mají na sobě, co chtějí, aby vůbec k vám do vozu nastoupili. A když už nastoupí, tak co vám dají za odměnu a kam chtějí odvést. Ano. Což je jako, teda, aby jsme to nezapomněli, to je mega super téma. A to nemyslím jako ironicky, tohle tam funguje fakt super, jo. Že ty hrdinové k vám naskočí a vy fakt, oni chtějí na konkrétní místo a vy tam musíte dojet a oni vystoupí, až když tam dojedete. Jo, dostanete za ně nějaký odměny, dostanete odměny za plnění těch zakázek a to je v podstatě jakoby všechno, by se dalo říct k tomu, o čem ta hra je. Takže prostě obchodník, normálně děláte zboží, cestujete, vždycky můžete... Poťapete a tady máte nějaké možnosti vždycky akcí, jestli hrajete tuhle, případně bonusově i nějakou special budou. Jo, je to takový worker movement, dice placement, i když jako ty kosky tam mají tak malou roli, že prostě je vtipný. Ale ten, jakoby ten mini mechanismus na té desce funguje tak, že vy tady máte v zásobě nějaký kosky, tady je máte daný už prostě předem. A vy podle toho, jakou chcete z těch akcí udělat, tak vycvrknete tu danou kostku sem nahoru, dáte sem tu původní. V tomhle případě bych třeba vykraftil to, co je tady na té kostce, to znamená lektvar. A pak je tady akce třeba, že dostanu lucernu, nebo dostanu peníze, nebo pootočím tady tím kolem. Tady tím kolem. Já jsem to přiblížil zrovna, když... To je jedno. Prostě pootočil by si kolem. Tady jiný kolo není, tak prostě tímhle kolem. Jako. No a to pak se pohnete od ten daný počet, co je na té kostce, kterou jste vypinkli nahoru. Tady na tom v podstatě rondelu by se dalo říct, ale jsou to, je to prostě pět políček, mezi kterými se furt hejbete do kolečka, což vlastně je docela netematický, protože tam furt jako... A to je jedno. No na těch políček tak málo, že klidně můžete dojet až sem, takže je to jako kdybyste se vrátili, takže no, who cares. Přesně tak. Takže to je tady ten ústřední mini mechanismus. Všechny suroviny mají v podstatě svoje místo, kromě peněz. Tady se dávají lucerny. Vy to k tomu máte. Ano, já mám deluxifikovanou verzi. Viděl jsi minulý Čuka? My jsme vyhlásili lucerny za nejkrásnější komponenty. Jo, to je pravda. A. Sem se dávají lucerny, sem se dávají podkovičky, které jsou kovový, já nám jste to vždy ukazovali. A nebo křemeny. Ne, my jsme to neotvírali. Jo, a nebo ty křemeny. Jo, ještě teda ta koska má další typ, což jsou jako svítící kosky, o tom se minule rozpovídal. Ale ještě o těch svítících koskách. Že to je vlastně pěkná kokotina. pak jsou tady ty ohnivý křemeny, nebo prostě ty zářící křemeny, které jsou fakt jako mega pěkné. Tím se aktivují karty pomocníků, jsou další. To jsou takový přírodní zdroje, který tam dáváte v podstatě přírodním obyvatelům, respektive zvířátkům. Tak no vlastně zvědně... každá ta součást té hry se manažuje nějakýma komponentama. No, to je vlastně jako výpodkovy. Ty umožňují pohybovat se o jedna víc nebo méně.
obchod používá takovýhle kosky, pomocí kterých generujete, jestli to zboží je nebo není dostupný. To kolo nastavuje cenu, tady vykládáte zakázky, tady vykládáte hrdiny, tady máte market, kde zase získáváte věci. Mm-hmm. A vlastně jakoby všechny ty věci pracují z několika, je to poměrně dost jako zdrojů, se kterými se pracuje, a pak je tady velká akce, která je vlastně odvoz těch věcí. Jo. Jo, takže tady prostě nakupujete věci z toho kola, manipulujete s tím kolem prostě, protože si měníte ty ceny, protože za tu cenu, která je určená tím kolem, ji pak prodáte tomu hrdinovi. Když to tady taky za tu cenu nakupujete, a když jste tady, tak zase to pak prodáváte. Jo, za tu buď stejnou cenu, anebo jak si to natočíte. Tady jsou ty komise, ty královny, nějaký ty úkoly, objednávky. Tady můžete cestovat, tady je ten temnej trh, kde prostě jezdíte takovým kolečkem. Cestování má dvě jakoby variace. Buď můžete cestovat do ruin, kde si házíte, hejbete tady zase takovým kolečkem. Tam dostáváte vylepšené věci, to je ta zlatá strana těch věcí, která se krásně leskne. Tak děkujeme Pavlovi Tlampimu za support. Šikovně, jsme rádi, že se konečně naučil používat to tlačítko na sponzorování. Přesně. Trolí palec. Trolí palec. Vytrolíme tě. Tak, jo, takže tady se prostě hejbeš. Můžeš si utratit lucerničku. Tematická věc. Máš lucernu, aby si prohledával ty ruiny. Mm. Hodíš si koskou ruin a něco ti padne, něco si našel. No, jdeš tam super, super vylepšený věci. A nebo taky ne. Oni mají strany vlastně, že ty věci jsou buď zlatý, jo, nebo obyčejný. Takže to je jedna verze. A ta druhá verze, to je taková nejkomplexnější akce, tak to je cestování do těch měst. Je to zajímavý v tom, že se k vám jakýkoliv hráč může přidat a cestovat s váma, což má zase výhody pro ty nějaký hráče a tak dále. Vy po té cestě si vyjížete kartu události. Vy si můžete vybrat, jestli pojedete s kratkou anebo temnou cestou. Zkratka stojí 3 lucerny. A je to high risk, high reward. A ta prostě dark road je low risk, low reward. Ale není to zas tak hrozný. Není to zas tak hrozný. Máme tam jako zajímavý moment, že to cestování se realizuje pomocí kostek a podle toho, jakou kostku si vemete, tak dostanete odměnu. A ostatní hráči se k vám můžou přidat na cestu do toho regionu. A pokud jedete tou safe cestou, tak si vybíráte první vy. A pokud jedete tou nebezpečnou, tak si vybírají ty ostatní hráči před vámi. Jo, s tím, že když cestujete, ještě si vybíráte kompaniona. Hmm. Třeba krásnou sněžnou včelku, jiskýho draka. Ježiš, ty jsou tak roztomný, a ty bože, ty jsou tak... Počkej. Ježiš bože, ty jsou tak roztomný, ty jsou tak krásný. Ano. Necháš mi to ty karty, všechno ostatní si můžeš... kompanioni aktivujou se, paradoxně s tou cestou nemají nic společného, a aktivujou se kdykoliv během tahu použitím toho křemene. Jsou zase vlastně dodateční efekty, které se tady po různu objevují, tak oni je mají na sobě, že můžete aktivovat vlastně, aniž byste v tom místě byli. Dojde to do nějakého města, hráč, který se k vám přidal, se může odpojit a jet jinam, jakoby do sousedního města by se dalo říct, protože oni jsou tak jako podvou. A řešíte tam ty hrdiny, řešíte tam ty objednávky, které plníte. Nic tady není v podstatě povinného, vždycky, když tam máte napsané 3 věci, tak můžete splnit jenom jednu, nebo stačí vám splnit jenom jednu, prostě dostanete jako nejmenší odměnu, ale dá se to takhle jako kombit. Za vylepšené věci jsou bonusy prostě jak při té objednávce, tak při té hospodě. Ostatní hráči se dokonce můžou připojit jako k té expedici, i když tam nic nevezu. Prostě jo, jenom kvůli té odměně po té cestě prostě. Hmm. A důležitá věc tady na té hře je, jak funguje bodování, protože body se počítají vlastně tak, že si spočítáte, kolik máte peněz a kolik máte prestiže. To se počítá tady. A to, co máte nižší,
je vaše základní skóre vítězných bodů a k tomu si přištete nějaký vítězný body, který jste získali třeba z těch kompanionů nebo tak. Ty tvrdý prostě vítězní body, kterých je většinou pár. Jo. A jaký jsou tam ještě úkoly, který máte na celou hru? Jo, jsou tady prostě úkoly. A vy musíte prostě za celou tu hru. Na konci hry byste měli mít vybalancovaný ten počet té prestiže a nebo těch peněz prostě, aby to bylo spolu tak nějak stejný. Hmm. Jsou tady ještě Fakt je to všechno? Tam vždycky ještě něco, co je potřeba. Jsou tady ještě budovy, které se aktivují pomocí těch žlutých kostek, který vám kromě toho, že umožňují aktivovat dvě alokace najednou, tak ještě tu třetí vám umožní aktivovat. Takže třeba tak jednou, dvakrát za hru si to zaaktivujete. Jo, protože ty žlutý kostky jsou hrozně vzácné. Na konci té cesty si vybíráte Good Fortune, což je nějaká dost dobrá odměna. Jsou tam třeba vylepšení akcí na tom vagóně, nebo žlutá kostka, nebo úkol, prachy a tak dále. A právě když jdete tou zkratkou, vybíráte si dvě. Ale víš, že můžeš mít jenom jedno vylepšení? Jo. Jsem to říkal. A ty jsi mi nechal jako si vzít podle mě jednu. Ty jsi měl totiž kartu, která to umožnila, toho kompaniona. Jo, to je pravda, tam jsou ještě ty koně. S těma my jsme ty koně, no. S těma jsme vůbec nehráli, protože to mě přišlo úplně už jako zbytečný. Takže koně, no. No. Ještě prostě máte tažný zvíře, nemusí další to být, efekt. Nemusí prostě to být nutně kůň, ten je při setupu rozdaný, který vám dává nějakou. Ne, všichni měli schopnost. Koně, já dostal kozu. Kozu, která byla posetá křemenem. Je to, může to být velice počítací eurovka, která paradoxně, to nejlepší na ní je, že má skvělou atmosféru. Já to hraju prostě hlavně kvůli tomu pocitu. A je to taková, umí to být hodně pěkná, taková jako odpočinková hra ve dvou lidech, kdy prostě se tak jako hezky ponoříte do toho světa a prostě vyrábíte si jezdíte si vozíkem a tak. Taky jako miloučký, příjemňoučký. A nebo je to druhá strana věci. je to určitě hra, která je extrémně závislá na přístupu. Ano. Když to budete brát vážně, a nebo hrát ve výsledech, tak to hrát moc nejde. Ve čtyřech nedoporučujeme. Ve třech možná asi taky ani ne. No ty sám musíš potvrdit, že ta hra v těch čtyřech, co ano. Jsme hráli v tom spolboru, že to byl i pro tebe náročný zážitek. Přesně tak. Ale přesto jsme se shodli s McEwem, že to patří k jednej z nejatmosferičtějších euroveků. Ano. Takže pokud jste víc jako já a nepotřebujete ve hrách počítat... To takových lidí, co snad neexistuje ne, víc to, takových... No, já neexistuje doufám, nikdo. Já doufám, že neexistuje víc takových lidí jako ty. Takže paradoxně je to prostě eurovka pro neeurovkaře, bych to asi řekl. I přesto, a fakt těch dvou, aby to nebylo dlouhý, ono to umí být fakt dlouhý. I přesto, že tam je fakt jako hodně mechanismů, který můžete dopočítávat a řešit, tak přesto je to prostě spíš atmosférická hra. Je tam toho moc. No. No, třeba je tam hodně věcí. No. Třeba to cestování. Jo, a můžete to hrát bez koní a bez kos. Jo. Fakt je to tam odbytečný. Je to jenom potvrzení toho, že tam toho naflákali prostě zbytečně moc. No to asi. Jako, takhle, já chápu, proč oni to tam dali. Oni opravdu chtěli vytvořit tu atmosféru, že máš ten vůz, něco ti ho táhne a když už tam dali, že ti ho něco táhne, tak to má mít efekt a teď tam máš ty kompaniony, co potkáš. Jo, prostě fakt je to celý obtočený kolem té atmosféry, ale herně je to přeplácaný, no, protože tam třeba u té cesty, on je tam dost věcí, jako celý ten management těch zdrojů je vlastně eurovkovej. Ale třeba to cestování je potom push or launch, jo. Že jako ty nemáš většinu jako když nemáte u sebe zakázky nebo hrdiny, který cestují do oblasti, kam jede ten hráč, tak je to čistě prostě slot machine. Zatočím si nebo si nezatočím. Jo. Jo.
No. Jo, já jsem chtěl říct, že prostě takhle vypadají ty mýply v základu. Počkej, já ti to hodím tak. Vypadají v základu. Hmm. Takhle vypadají v deluxe verzi, který jsou tam nádherný, taky zase. Je tam vlastně, je tam k tomu dokoupení dvě věci, a to je ten deluxe wagon pack, což dává ty dvouvrství desky, plus ty mýply. Hmm. A potom ještě ty deluxe resources, což přidává všechny tyhle ty deluxifikované zdroje. A dají se k tomu ještě koupit kovový mince, který ale já nemám, protože jsou strašně drahý a stojí tisícovku, ale zase jsou, zase jsem měl to štěstí první hru s nima hrát a jsou jako nádherný. Ale jsou drahý hrozně. Ano. Ano. Ještě tam vlastně se dá k tomu dokoupit takový mini rozšíření za pár stovek, což přidává nějaký malinký modul, ale... Mně to přijde, ty jak to je, ne? Jak jako free-to-play hry, jo. Základní hra sama o sobě je docela levná, ne? No... No, říkal jsi, že jo? Že nebyla no, vůbec byla drahá. Jako byla ve slevě, no. Nějaký brutální slevě byla. Vlastně bez, když nepočítám poštovní a tady ty věci, které byly docela drahé, tak ta hra vyšla jako na 600. No. Což říkám, je hrozně málo na to. Říkám, obsah. Free to play, ale no, potom si utratil neskutečný prachy za ty doplňky, že jo? Jo. No. No, no, free to play. To je jenom k ty, jak tady někdo zmiňoval, ty mladé generace. Ty věcičky. Podám, co mi zbývá, si to tu nechávat nechci. Už to hra nebude. Ale magnetický kolo je ve standardní edici. Jo, to je. Magnetický kolo je nejvíc. Jo. Tak. Kanál píše, nutno říct, že na stole to vypadalo opravdu super. MAD píše, trochu mi to připomíná The Few and Cursed. Což je teda hra, kterou já neznám. Taky ne. To znáš? Ne. Tak hele, třeba se na to Viktok podívá a to vůbec neznám. A to jako neznám, jako vůbec to neznám. Základní suroviny kartonový klasický. Hmm. Few and Cursed. Nějaký divoký západ. Fantazie divoký západ. Zajímavé. Hmm. Na to se Vektok určitě podívá, veď. To pro. Tak. No, ještě to víko. Ty se novotravuješ, to je neskutečný. No, co, no. Tak, hele, já myslím, že deskovek bylo dneska až dost. Ano. Už to urychlíme. Nebo já to urychlím už. Ale potřebuji vody. Ale prosím tě. Dáme si komiksový koutek? Mhm. Tak jo. Viktora jsme zkazili. On začal... Jo, tady prosím tě, tady je taková... Jmenuje se to, když tak, kdybys to Bartek si hledal, přidat značku streamu. To musíš říkat, ale každý pátek. To ne, to zase si nezaslouží. Tak... Viktok si se nechal náma zkazit, nebo se chtěl taky jako chlubit, že přečet komiks, že umí, že zvládne něco. Knížky nečteš, ne? Jsem pochopil. Ne. Bylo jak... Čtu pravidla. Teda videonávody. Ty jsi nikdy nečetl žádnou knížku? Jo, četl jsem knížky. Právě proto mě to nebaví. Co jsi četl třeba za knížku? Hraničářova učně. Když jsem byl malý. U Harryho Pottera. Trošku. A četl jsi něco pro dospělý? Ne. Metro 2033. A to je dobrý, ne? To je skvělý. A proč nečteš knížku? Protože žádná není jako Metro. Třeba Noční hlídka. A to nemá videohru. To, jako. To je debat. Čtu videonávody, přesně. Jo, přesně, ty tě ho dostal, ty man. Pakal, ty man. Jsem viděl videonávody. Tak já zpátky ke komiksům. Ty jsi spůjčil, veď, od někoho? Nebo ty koupil? Koupil. První díl, nebo celý se s tou školou? První. Pochmurný kraj, Harrow County. County. A chce vám to tady představit.
Protože to tady ještě nikdo nepředstavoval, přestože tady sedí člověk, který má doma absolutní komplet. Protože já jsem zlý. Pochmurný kraj je... Ještě kde je tu hru prý? Příběh... Bumí dej, jestli se dělá nevyhrudka, jdem tady. Z takového, řekl bych, helovnického světa. Já nevím, jak ty to ukazuješ vždycky. Ty to ukazuje, jak chceš, já se aspoň přiučím. Z takového hororového, děsivého, pochmurného světa. Ano. Kde to je takový ten klasický, jak bych to časový období popsal? No, je to působí jako předválečná Amerika. Mm-hmm. Jo. Venkovská. Jako já venkovská, jo. To country, starší, prostě tam prostě chodí. Už to není western, ale ještě jo. To není, jako, že by tam byly moderní věci. Mm-hmm. Přesně tak. Kdy tady vlastně začíná to vraždou čarodějnice. Pokusem zabít čarodějnici. Přesně. A nejde jim to. Kdy oni tam jako do ní střelej, bodnou ji několikrát, upálejí, pověsí, všechno možný. A tak je takový časový skok na takovou holčičku, nebo spíš holčičku, on je 18 holku, která se jmenuje Emma. A o tý to je. Ona zjistí, že má zvláštní schopnosti. A zbytek už jsou spoilery. Je to takové temné, ač bych neřekl, že úplně zcela, protože je to docela barevný. Prvním si myslím. Jako atmosféru, je to takový to... scary. No, takový jo. Lovecraftovský. Až Lovecrafta. Jo. Jo, je tady hodně krvavých věcí. Divných věcí, pochmurných věcí. Ten, jako, ten název Pochmurný kraj je naprosto velice vystihující. Vlastně. Je to hezký překlad. Jo. Ono jako je zajímavý, jak strašně rychle se to člověk přečte. Jako, jsou to čtyři, jsou v tom čtyři jako sešity a za chvilku je to přečtení. No. V podstatě za jeden večer a je to super. Jako v podstatě ten příběh, tak tohle je v podstatě ta knížka celá, je zelo říct prolog. Jo, je to úvod do toho světa. No. Co říkáš na tu ilustraci? Strašně se mi líbí. Jakoby já jsem tím, jak neznám moc jiných komiksů, než ty superhrdinský, tak tady ta změna jako byla strašně příjemná a je to teda hodně atmosférický a fakt je to pěkný. Jako. No to, podle mě to je akvarel, nevím, jestli je to dělání ručně nebo digitálně, ale teda, jako, mně se ta kresba, to bylo to, co mě hrozně zaujalo. Já jsem se koukal nejdřív na nějaký digitálně na část ten čet toho komiksu a pak se mi ta kresba hrozně líbila. Je to taková trochu duchařina. A je to zvláštním způsobem, jako takový... ono to není, i když tu jsou krvavý prostě scény, třeba tady ta, co tu zrovna ukazuju, tak ono to není jako gore, že by tam prostě servali střeva, furt tam někdo jako, ale zároveň to je docela jako drsný. Mně to tolik nepřipadalo, my jsme si to četli spolu, Masako má problém to číst, protože ten font, jako víš, ta čeština prostě je pro ní jako malý písmo a ještě ten font je pro ní hrozně obtížně čitelný. Někdy jsou tam i slova, které prostě, ty si to domyslíš, i když to nepřečteš, ono se to nezdá, ale hodně těch věcí třeba člověk dočte jako kontextu. Jak jsme to četli spolu, že jsem jí čet nahlas a ono je to vlastně docela jako temný příběh, než se na první pohled zdá. I když většina, a je to takový, že mi přijde, že to je vždycky jedna tísnivá scéna, která je pak proložená ničím, že by to neobsahovalo, ale ta atmosféra je v tom pěkně zakomponovaná a pořád vlastně od začátku do konce jako to graduje fakt jako v takovém volném, ale strašidelném tempu. Mně to nepřijde hororový, mně to přijde strašidelný. Přesně tak. No, tam
takový pro mě docela zajímavý zvrat na konci. Tady jako, já nevím, že to můžu říct teda. To asi neříkej. Dobře. Takhle, já jeden z důvodů, proč jsem to se nebral, protože já jsem to chtěl představit, nebo nějak až to no, přečtu celý, ale nakonec jsem rád, že si to vytáh. A my jsme teda se od Vánoc jsme se nahle povedlo se pročíst dál, ale jsem na to zvědavý, jak to bude pokračovat. No, to fakt jako... No, to ano. A je teda fajn, že to vyšlo česky. Mm-hmm. Čte se to příjemně, překlad mi přišel dobrý. Je tam ještě docela dost bonusového materiálu. Je tam vlastně nějaký původní jako konceptový příběh, jak to bylo původně napsaný. Ono to bylo původně napsaný jako povídka, ne? No, myslím, že jo. A jsou tady nějaký koncept arty. Jo, prostě takhle nějaký obálky. Nějaká mapa, že jo, ty farmy. Jako nějaký prostě povídání k tomu. A jsou tady takový jednorázovky. Jo, prostě je spousta jako bonusového obsahu. Prostě jak vypadala původně a tak dále. Skicář. A tady jsou jakoby jednostránkový takový jako atmosférický povídky, který dotvářejí ten svět. Jsou to takový do toho jako světa, ne? Nechci říkat mýty, protože se to fakt jako stalo asi očividně v tom světě a superově to teda jako dokresluje ten svět, no. Prostě, že tady třeba jako křtí kluka a on jako něco chytne a zmizí v rámci toho křtu. A takovýhle věci se tam dějou. Takže to je taky moc hezký. A celkově ten materiál je pěkný. Nevím, jak moc to hodnotí, ale je to super. Doporučuji. A je to v pevný vazbě, což je taky jako pevňoučký. A já jsem si to pořídil hlavně z toho důvodu, že bude letos vyjde ta desková hra. od Foxu, ano. Která vypadá divně. Která vypadá pochmurně. Asymetrická prostě. Tak si chtěl. A kontrol. Tak si chtěl být to. Chtěl jsem být zasazen do světa. I kdyby nevyšla ta hra, tak jsem moc rád, že jsem si to přečetl a že v tom budu pokračovat, že to je moc dobrý. OK. Pokud vás baví povídání o komiksech, tak jsme minulou neděli dělali speciál s Dodíkem o Neviditelném království, který tady tím pádem nebudu představit, protože jsme tomu věnovali samostatně půl hodiny. Takže když tak můžete na to kouknout. A máš nějaký věci o kultury? Chceš něco zmínit? Pokračuje sledování Last of Us, je to absolutně boží. Už jsi se na to podíval? Nebo se na to ani nechystáš? Já si myslím, že bys jako měl, protože i řemeslně je to strašně prostě dobrý. Možná až to vyjde celý. Jako, no. Já jsem teďko rozkoukal minulou neděli nebo sobotu Terapii pravdou, kde hraje Harrison Ford. A to mě jako zaskočilo, mě to baví, taková zvláštní jako vtipná. Já nevím, takový komediální seriál s takovým někdy až pohřebním humorem. Harrison Ford je tam skvělý, ale ještě to nevyšlo celý, zatím je venku 5 dílů, takže to je fajn. Pak kdo poslouchávám sérii, audioknihy taky neposloucháš, já to by si tím mohl mít. Já mám na audiotéce zaplacený předplatný a doposlouchám teď čtvrtou knížku od, myslím, Štěpána Kotlety ze série Tomáše Koska. První knížka se jmenuje nějak asi Příliš dlouhá swingers party nebo něco takového. A fakt nejdřív mě to chvíli trvalo, ale teda musím říct, že jsem tomu pak přišel na chuť. Je to docela hodně, hodně násilí, hodně sexu, hodně magie, hodně ze současnosti a hodně suchých hlášek. Takže to doposlouchám teď už tu knížku a to je fakt dobrý.
Pak jsem zapomněl zmínit, možná před časem jsem doposlouchal druhou knížku ze série, a to jsem to asi zmiňoval možná, tak to asi říkal. A to je asi všechno, co jsem viděl. A takže Terapie pravdou doporučuji série Tomáše Kocka, pokud nejste úzkoprsí a nevadí vám spousta sexu a spousta násilí. Pustil jsem se do Hogwarts Legacy. A je to dost dobrý. Hogwarts Legacy, jako tý videohry. Jo. A fakt se to povedlo. Jako úplně prostě, dalo by se říct, asi nejlepší Harry Potterovský zážitek, paradoxně, který neobsahuje nic z Harryho Pottera. Že to je fakt jenom jako... Explain. No, ono se to odehrálo nějakým 19. století. Jo, že to je jiná doba. Aha, je to jiná doba vůbec vlastně s Potterem, tam jsou nějaký reference jenom, ale nemá to s Voldemortem nic společného. Všechno je to samostatně prostě a ten svět je tam úplně jako fakt jako skvěle udělaný. Prostě jsem viděl nějaký video, kde jako týpek četl popis nějaký lokace z knížky, a stál na tom místě v té hře a to prostě všechno bylo úplně přesně, jak tam má být, jak to bylo popsané v té knížce, že fakt je vidět, že ty vývojáři si s tím měli tu práci, že to fakt byly i srdcaři, že to je fakt jako úplně dělaný s poctou tomu světu. A i jako gameplayově se to povedlo, RPGčkový systémy tam jsou pěkný. To stačí. To není pravda. U videoher to tak není. A jo, prostě kombíš tam kouzla, můžeš tam dělat zakázaný kletby a Avada Kedavra tam rozjíždíš. Je to super. A to zatím multiplayer nebo single? Ne, je to single. I příběh se zdá, že je zatím jako dobrý. Já jsem teda docela na začátku, mám nějakých 10 hodin. Ale fakt si to užívám. Není to dokonalý, jsou tam nějaký chybky, které by jako chtěli to, ale fakt je to super. Jako. A kolik máš nahráno? 10 hodin asi zhruba. Tak nějak. A je tam normálně endgame? Jako dá se, jako příběhově se to dohrává? Nebo to je jo. Ale to open world. Jsou tam jako strašně moc sidequestů, které jsou různorodý, vyprávějí vlastní příběhy, dobrý postavy. A prostě fakt jako prostě jako slušná, solidní hra a z Harryho Pottera nejlepší věc, co asi existuje. Nejlepší Harryho Potterovská hra a naštěstí bez Harryho Pottera. Přesně tak. Tak, já jsem říkal Štěpán Kotleta, je to Franta Kotleta, Štěpán Kopřiva je ten druhý autor. Kuba tady píše, že doporučuje od něj Spat, že je to naprosto fenomenálně namluvené. Jo, to jsem nezdůraznil, ty audioknihy jsou totiž úplně geniálně namluvený. Je tam vybraný, čte celou tu sérii těch 4 knížek, čte stejný stejný prostě dabér nebo herec, myslím nějak Teršl asi. A teda jako je to namluvený, fakt to k tomu sedí úplně prostě perfektně. Takže díky za tip na Spad zkusím taky. A Cromwell píše, že je jeho top a že zrovna si přinesl 8. díl Legie. Hoterek Hogwarts Legacy ho mrzí, že může sesílat kletby, které se nepromíjí v podstatě jen tak. Tam za to není žádný postih. Tam prostě chodíš a zabíš lidi. Prostě je to, jo, prostě je to jenom kouzlo, prostě jako každý. No. Ale vtipně je, že fakt jako ne kohokoliv, ať už na bose, prostě to použiješ, fakt ho to instantně zabije. Nehledě na to, že jako, když prostě odečteš to kouzlo, tak klasicky mají všichni heldbary, damage tam rozjíždí, není to jako, že... A co ti teda brání v tom ty kladby používat, jenom ty kladby? No nic. No, je tam cooldown. Takže to jsou jako ultimátky, jo. Je to jako kategoricky to je normální kouzlo jako každý jiný, ale každý kouzlo má nějaký cooldown a myslím, že to na tohle má nějaký větší cooldown. Takže ty můžeš celou hru projít tím, že zabíš instakill prostě. No,
Dalo by se to tak říct, já nevím úplně, v jaký fázi hry si ji odemkneš, ty si ty kouzla postupně odevíráš nějak, nebo jako učíš se, jo, chodíš tam prostě na ty hodiny, tam se učíš ty kouzla, to je taky super. A můžeš tam lítat na těch hypogryfech. A to je blbý, ne? Jako, že když tam máš jako k dispozici něco, co je instakill. No, neničí to pak jako ten gameplay? To je jako... Neničí. Tam je hodně velký cooldown. Když to použiješ prostě, tak to není jako, že si automaticky vyhrál, ale fakt jako tam je spousta třeba hodně jako enemáků jde na tebe, že jo? Jo, takhle, že jich je víc. Jako, že no jasně, že jo, tam jde hrozně skřetí prostě trolové, pavouci, všichni jdou na tebe, že jo? Protože já to znám z toho, víš, to je jako z Elden Ringu nebo z Dark Souls, tam když jdou dva, tak seš jako víceméně mrtvej, takže já jsem si představil, tam je většinou jeden. Ne. Třeba 4 trolové prostě obrovský jdou na tebe a tak. Že vlastně jako tu hru nerozbíjí. Což je fajn. A zároveň jako tam je tvůj morální aspekt, že používáš kletba, co se nepromíní. Já nevím, co to je, takže mě to uhřitě nějaká kletba. V podstatě válečný zločin, jako se dalo říct. Dáš v Call of Duty od začátku do konce. OK, tak jo. Tak ještě Jirkovi na závěr děkujeme za supportíka, který nám hodil do chatu. Díky, Jirko. A my se chýlíme k závěru, ne? Jo. Nebo ještě něco chceš plácat? Já nevím. Dobrý. Můžu povídat o videohrách. Ne, to ne. Já už chci domů. Chceš jít domů, jo, tak hotovo. Tak každopádně tradiční okýnko, pokud jste se dokoukali až sem, tak se vám to líbilo, takže není důvod, abyste nedali like. To je ten s tím palcem nahoru, považte se hrabat na ten like dolů. Trolý palec. Potom samozřejmě budeme rádi, když se stanete našima Patreonama. Tady, když se zeptáte, k čemu vám to je dobrý, tak to je ten morální aspekt, že z toho budete mít dobrý pocit. Čím víc Patreonů, tím větší šance, že bude velká akce. No, to nevím. Disclaimer, toto tvrzení není závazné. No, není pravdivé. Tak potom samozřejmě, pokud nakupujete nějaký hry a vrhnete se na Imago, tak máme pod videem link, kam prostě můžete zavítat na Imago přes ten link a my z toho budeme mít pak nějaký bakšiš. Můžete si koupit třeba Pochmurný kraj. Jo, pomixy to. Ano, tak on to byl jeden z důvodů, proč já jsem navázal ten affiliate s Imagem, protože oni vedle her tam mají právě komiksy, což se mi líbilo. Jinak tady kopající hrabáč, nevím, jak pokračuje tvůj kanál. Stříhám. Stříháš. Budeš mít druhý video? Já jsem zkouškový nebo druhý. Po 2 měsíce. To jsme se tady bavili dneska, jsme se bavili s Viktorem, já jsem mu říkal, že vlastně, že jo, před covidem my jsme natáčeli, asi 4 nebo 5 let jsme natáčeli v kavenu, jsem vlastně každý pátek tam jezdil, prostě to připravil. Mi přijde naprosto insane, a jako zpětně si připadám vlastně docela insane, tak jsem to jako vydržel. Jako už bych nechtěl natáčet než tady doma, nastavím studiem, kdy skočíme a za 5 minut je to nějak tak pozapínaný, ještě si stěžuju. Předtím vždycky půl hodiny, rozbalit půl hodiny zbalet. Ještě máš něco, čím si chceš? Jo, kdybyste vařili jídlo, tak moje žena paní Kolombová z Japonska má super kanál, kde vás naučí, jak vařit v Čechách japonský jídlo, tak není to naštěstí takový ty triky, jako když nemáte řasu na suši, tak voloupejte slupku z okurky a zabalte to do toho. Jo. Když nemáte wasabi, dejte do toho pálivou hořčici. To je velice validní a autentické. A z čerstvých a poctivých českých surovin. Tady Tlampy tvrdí, že to bylo lepší a pak se hrálo právě, že se ke konci pak už nikdy vůbec nehrálo, takže pěkně kecáš a ty si hlavně nechodil. Tak jo, mějte se skvěle, díky, jste tu s námi byli a budeme se těšit nejpozději za týden zase na viděnou. Čau. Ahoj. Tom.